Pro ty z vás, kteří spěchají, tak my tady máme první verzi té přednášky, která trvá 2 minuty 18 sekund. A potom, jako kdo už jako je, jako tady je Montebu, že jo, jsem viděl slavný, tak kdo spěchá do Montebu nebo někam jinam, tak může potom rovnou odejít, bude tady 30 sekund, potom videu vy můžete v klidu zmizet pod mě, nikdo vás neuvidí. Tak a teď bychom pustili to video, jestli můžu poprosit. Můžete. No. Tak. Co když naše planeta bude za pár let celá vypadat takhle? Jak skončily velké kultury před námi? Májové, Rapanui, stavitelé pyramid. Dozens of great civilizations have existed before us, and not a single one has solved the problem of eternal survival. Proč už neumíme postavit sochy Moai? Proč neumíme postavit pyramidy? Principally, any civilization is determined in time, which means final. Proč ty slavné civilizace ztratily svoji sílu? Nikdo je nevyvraždil, nezabila je žádná nemoc. Vyšly z módy. Přestaly být trendy. Lidské zvyky se změnily. Kolik máme času, než vyjdeme z módy my? I don't know. I believe there's a window of time, but I don't know how big it is. Co je základem civilizací? Rituály? Náboženství? Peníze a moc? O co vlastně v životě jde? You have to go back to your source. Zrušili jsme rituály, vysmíváme se vlastním hodnotám, pohrdáme elitami. Co když teď vyjdeme s módymi? Všechny ty obehrané písničky jako globální oteplování, CO2 a El Niño jsou jen důsledky. Tento film je o příčinách. Civilizaci a její budoucnost nikdy netvořili mrtví lidé. Tvoří ji ti, kteří jsou živí. O naší budoucnosti tedy bude rozhodovat kdo. Je na čase se o tom dovědět víc. Tak. Kdo spěchá? Lidi mají všichni plno času. Tak teď začneme už vážnějc. To byl teaser na film, který půjde do kin na těsně před prázdninama. Všechno a všechny lidi, co jste tam viděli, tak to dělali tady pro ten film. Nic tam není kupovanýho nebo vypůjčenýho nebo nedej bože staženýho, takže myslím si, že ten prožitek bude opravdu náležitý, aspoň my doufáme, že jo. Jak už tady řekl pan Forman, tak budu mluvit o 7 zákonech, protože jak se zdá, tak civilizace, ať jakkoliv se liší v čase, jakkoliv se můžou lišit svým stářím, jakkoliv se můžou lišit svojí složitostí, tak mají některé body společné, univerzály, nebo řekněme tomu zákony, zákonitosti, jak chcete, v angličtině bych použil asi slovo law, a těch je zhruba 7. Budu mluvit o věcech, které zdánlivě nejsou vůbec spojité, nemusí spolu ani souviset na první pohled, nicméně se vám pokusím ukázat, že spolu skutečně souvisí, ať už jde o různé společenské systémy, ideologie, proměny přírodního prostředí nebo archeologii, která de facto rámuje tady ten výzkum, který trval spoustu let a ještě trvá, protože je tam spousta nevyjasněných otázek. Nicméně
archeologie je ta strategická věda, která jako jediná vám může dát perspektivu dlouhých časových řad. A v rámci těch dlouhých časových řad opravdu se ty procesy těžko dají okecat. Už to tady zaznělo, žijeme neskutečně přes všechny negativa, žijeme podle mě v nádherném světě, který je jednak složitý, druhá komplikovaný. To jsou dvě věci, které ne úplně znamenají to samé. A my velice často máme pocit, že tak to bude navždycky. Vždycky budeme mít nový a nový technologie, budeme mít stále lepší sítě, lékařské služby, školství a tak dál. A zároveň máme pocit, tak jak žijeme ve svých bublinách, ať už jsou sociální, společenský, geografický, že spousta věcí se nás vůbec nemusí týkat. Ať už to je válka bývalé Jugoslávie v 90. letech a dodnes zaminované Chorvatské hory, nebo konflikt na Ukrajině, která není ani hodinu letem letadlem. Ale na druhou stranu ten pocit toho kina, tak jak jste tam viděli ty diváky, nebo tak, jak zažíváte vy, by nás neměl mást v tom smyslu, že jsou to věci, které vlastně do našeho světa nezapadají. Zapadají velice dobře a můžou do něj proniknout každou chvíli, i když si to nemusíme zrovna v tenhle okamžik myslet, protože všem nám tady je. Já vám je dobře, vy se tady válíte v sedačkách, já to musím odchodit. Ta archeologie, poznáte tady ty okna, to jsou Chagallovy okna z katedrály v Remeši. Chagall byl z rodiny ruských Židů, jeho bratranec byl podstatně slavnější, jmenoval se Serge Pozener a byl to jeden z největších egyptologů 20. století. Ten Chagall se učil podstatně hůř, byl línej, tak mu nezbylo, než dělat obrazy a okna. Nicméně, když se zabýváte vývojem civilizací, tak je podstatný si uvědomit, že se musíte zabývat jednak tím mikrem, těma jednotlivýma údajema, tím, co se děje v každodenním životě, prakticky jakýkoliv jedince, a zároveň se zabývat i tím makrem, to znamená, jaký to dává smysl v té obecnější teorii nebo na té obecné úrovni. A stejně tak je to s tou archeologií, která má ambici. Chagall byl nedostižný, co si budeme povídat, ale má ambici prostě z těch jednotlivých mikročástí z informací o naší minulosti, ať je z jakékoliv části planety, jakéhokoliv stáří, tak tu vytráž neustále doplňovat, aby jednou, ale nedostižný cíl samozřejmě, ale smysl té cesty, aby jednou ten obraz dal nějaký smysl. Podle mě ten smysl může být vidět tady na tomto snímku. Je to těch 7 zákonů, o kterých budu další zhruba hodinu mluvit, které říkají, že všechny civilizace jsou konečné. Na jejich konci vždycky stojí takzvaný kolaps. O tom ještě budeme mluvit. To neznamená zánik, vymření, ale jenom transformace a pokles komplexity nebo složitosti toho systému. A na začátku i na konci obvykle stojí konflikt. Bude tady o tom mluvit příští týden člověk, který patří mezi nejlepší myslitele v oblasti teorie konfliktů, Otakar Foltín. Ten druhý zákon říká, že k těm změnám dochází skokově a ne lineárně, což je velice důležitý, protože velice často máme ty svý zajetý myšlenkový postupy, který nám říkají, no jo, tak dneska jako to nebylo moc dobrý a to ještě vydrží, protože ta substance tam je. A ono to takhle nefunguje. Ani ve vývoji firem, v biznese, ani ve vývoji společnosti. Třetí zákon jsem si pojmenoval jako Heraklejtův zákon, protože Heraklejtes byl první, který se jim de facto zabýval a říká, že to, co vás, ty faktory, které vás přivedou na vrchol, jsou obvykle ty, které vás přivedou potom do krize. Takže ten klíč k pochopení nějaké krize se neskrývá paradoxně na tom konci toho procesu, ale na tom začátku. Každá civilizace potřebuje svou funkční společenskou smlouvu. Každá civilizace je založená na sdílených hodnotách a implicitním právu. Všechny civilizace jsou determinovány svou schopností adaptace na proměny vnějšího prostředí a každá civilizace je omezená objektivně levnými zdroji energie. Tak, to bylo v kostce.
A teď to postupně proberem jeden zákon po druhém. Tohle je schéma toho, jak se dá velice zjednodušeně, protože diskutovat o správnosti nebo o tom, jak je to úplné schéma, bychom mohli dlouhé desítky minut. Nicméně tady vidíte jakousi vnitřní strukturu každé společnosti, která může být charakterizována pro potřeby tady té přednášky nějakým subsistenčním systémem, říkejme tomu ekonomikou, legitimitou jednotlivých komponentů té společnosti, stavem poznání, kam patří samozřejmě technologický pokrok a kvalitou institucí. A to celé, to je ta vnitřní dynamika, která se vyvíjí, a to vnější, celé to je vlastně uzavřený v nějakém přírodním prostředí. A liší se to tím, že zatímco tu vnitřní dynamiku dneska už bychom mohli být, máme prostředky na to, aby jsme s ní mohli něco dělat, mitigovat ty, nebo neutralizovat ty negativní tendence, tak s přírodním prostředím to prostě řídit nikdy, doufám, nebudeme, můžeme ho akorát ničit, což taky velice úspěšně děláme. Každá civilizace je omezená v čase a v prostoru, velice jednoduchý. Příklady, které tady mám, jsou starý Egypt, starověký Řím, britské impérium, které skolabovalo na začátku 50. let, de facto během 2 let, Kambodža, která zanikla ve 12. století. Nicméně je potřeba se taky uvědomit, že tím, že zmizí něco, čemu nějak říkáme, třeba starověký Egypt, starověký Řím, neznamená, že v roce 476 našeho letopočtu by všichni Římané takhle byli smeteni z té šachovnice dějin a někdo tam dosadil jenom vandaly. Takhle to nebyli. Ty Římani tam byli furt dál, ale prostě změnili svoji kulturu, změnili svůj mindset, změnili své hodnoty a přestalo se tomu říkat starověký Řím. Typický příklad pochází z Guatemaly, kde, jak jste mohli vidět, jsme dělali část výzkumu tady pro ten film, který za pár měsíců by snad měl být hotový. A je velice zajímavé, že tam jsou prekolumbijské svatyně, které jdou do 14. 13. století před Kristem, tady je můžete vidět, a dodneska fungují. Jsou tam lidi, kteří geneticky patří k těm prekolumbijským indiánům a ty zvyky, náboženská víra a další, které tam vznikly, než Kolumbus objevil Ameriku, tak jsou tam praktikovány nadále. Přesto už se tomu neříká civilizace XY, ale jsou všichni považováni de facto za křesťany. Tady je potom srovnání některých civilizací v čase, tak jak vznikaly, dosahovaly nějakého maximálního teritoriálního rozsahu a pak naopak zase zanikaly, ať už to je Perská říše, o Iránu se dneska hodně mluví, nebo britské impérium, které můžete vidět uprostřed, anebo dole potom Čína. Často se lidi ptají, jak to, že proč vlastně egyptolog mluví o takovýchhle věcech. Už jsem říkal, je to daný tím, že některé civilizace, starověký Egypt je jednou z nich, čínská civilizace, mezoamerické kultury nebo i evropská civilizace, poskytují evidenci na základě dlouhých časových řád a velice často se nám dá přesně popsat ten proces toho formování, vzestupu, dosažení vrcholu, krize, kolapsu, nového vzestupu, protože kolaps, stejně jako vzestup, jsou dvě strany jedné mince a jedno bez druhého nemůžete mít, protože nejčastěji ta situace je taková, že ten kolaps pomáhá odstranit naprosto nefunkční části toho systému, protože ten systém sám od sebe není schopen nebo ochoten se reformovat. Existuje na to jedno starý český přísloví, který říká, že kapři si svůj rybník nevypustí, a je to bohužel tak. V případě starého Egypta, jak můžete vidět na té časové ose, a možná si na to vzpomenete ze školy, a těch kolapsů bylo několik, oddělují starou od střední od nové, novou říši od pozdní doby. Takže je to nádherná laboratoř, která vám poskytuje evidenci nejméně 4000 let. To je ta dlouhá časová řada a přirozeně každé to období musíte zahušťovat těmi poznatky mezioborovými, které získávají technické, přírodní a společenskovědní vědy a vlastně popisují to, co se vám konkrétně dělo. Tak,
To je ta první věc. Asi si rozumíme, že každá civilizace, pokud zatím víme, vlastně byla vždycky omezená v čase a v prostoru přirozeně. Dneska to je trochu jinak, k tomu se ještě dostanu. K těm změnám, ta vnitřní dynamika není lineární, není darwinovská. A dochází tam k těm hlavním změnám skokově. A to je další věc, protože všech těch 7 zákonů se dá de facto aplikovat jak na vývoj společnosti, tak na vývoj firem a de facto se už aplikuje. Ty zdroje té inspirace jdou zpátky do roku 1972. Stephen Jay Gouldovi, asi tady je řada přírodovědců. Ten obrázek, který mám ze Simpsonu, ukazuje jednoznačně, že Stephen Jay Gould byl velice slavný v Americe, protože málo která skutečná osoba se do těch Simpsonů dostane. Takže to je Stephen Jay Gould, který na konci 60. let přišel k profilu. Jeho záliba byly trilobiti, byl to slavný harvardský přírodovědec a on se zaradoval, protože ten profil půdní zachycoval několik milionů let vývoje. Říkal, tak výborně, tak teď ty trilobiti pěkně se budou měnit krok po kroku. To je ten přeškrtnutý model. A on to tak nebylo. A on ke své hrůze zjistil, že ty mrchy jsou furt stejný. A pak se skokově jako proměnějí v úplně de facto jiný druh ve velice krátkém geologickém období. Takže tohle byl jeden ten intelektuální zdroj, který nás přivedl k formulování teorie přerušovaných rovnovách a rozvinout to na vývoji civilizací. A druhý intelektuální zdroj vzniknul a shodou okolností ve stejný rok, v roce 72. Vymyslel ho tenhle člověk v Cambridge v Británii, Lord Renfrew, který, když se zabýval kyklaskou civilizací, tak přišel vlastně na to, že k těm změnám civilizačním nedochází z jednoho nebo druhého důvodu, ale vždycky je to vlastně takový flow různých příčin, které v určitou chvíli začnou vzájemně spolu interagovat a celý ten systém skokově přenesou do jiné kvality, ať už je vyšší nebo nižší. A nazval to multiplier efekt nebo násobící se efekt. On tehdy viděl tadyhle ty podsystémy té celé společnosti. Myslím si, že se dá do dneška uplatnit, takže je tam ekonomika, jsou tam technologie, je tam společnost a je tam samozřejmě něco, čemu my dneska říkáme náboženství nebo symbolická část a pak obchod a komunikace. Takže to jsou věci, které i dneska de facto v každé společnosti, jakkoliv je sofistikovaná nebo není sofistikovaná, můžeme najít. No a teď ty přerušované rovnováhy, to znamená nelineární vývoj, je něco, co se stále víc a víc zdá být jakýmsi vesmírným kódem. Je to de facto ve všem. Je to v procesu, pokud pozorujeme třeba změny přírodního prostředí na základě především vrtů z ledovce, což je ten snímek nahoře, tak tam taky vždycky nejdřív ten systém se rozkolísá a pak je veliký skok. Není tam jako lineární, jako vzestup nějaký křivky. Vždycky je tam velký skok. Takže to je změna přírodního prostředí. A dole to je graf z článku, který se zabývá změnami nebo mechanismem změn cen různých komodit na komoditních burzách ve Frankfurtu a v New Yorku. Bylo to nazvané i v tom názvu článku jako switching processes, protože to psali ekonomové a ekonomové, jak všichni víme, je tady nějaký ekonom, mimochodem asi ne, že jo. Oni na přednášky nechodí moc. Tak ekonomové nečtou kromě excelových tabulek. No a protože oni nevěděli, že 40 let tyhle teorie jsou ve vzduchu, tak to nazvali switching processes. Byli to lidi, kteří žili v Americe a tam, když máte ty vypínače jiný než u nás, když chcete zapnout žárovku v obejváku, tak takhle musíte přepínat. A pro ně to bylo jako ty skoky, byly ty switching processes. Dobře, no, tak člověk musí být tolerantní k ekonomům, prostě i oni mají právo existovat. A k tomu, k těm skokům, patří potom ještě jedna složitá teorie, kterou tady chci taky jenom ukázat, abych vám předvedl, že existuje, že je potřeba o tom přemýšlet. A je to motiv cyklů, v kterým de facto vůbec nerozumíme. Nevíme, proč se něco cyklicky opakuje. A vemte si třeba ekonomický cyklus, který v
průměru trvá 7 let, 6-8 let, dneska už je rekordní, je to nejdelší ekonomický cyklus, který je doložený za posledních 100 let z různých důvodů, to musíme nechat stranou. Pak jsou třeba 50-letý cykly. A ten 7-letý ekonomický cyklus je něco, co je už ve starém zákoně, že to jsou těch 7 tlustých, 7 hubených krav, to je taková moje poklona tady tomu kravímu kopci. Jednou jsme takhle leželi v Egyptě na oltáři, kde starí Egypťani obětovali dobytek s Václavem Dejčmarem a s majitelem Abry Jardou Řasou, a já jsem říkal, no tak vy jste takový jako chytlý mládenci, tak proč jako existuje ekonomický cyklus, jako vy se tím přece musíte zabývat, máte firmy. A vlastně jsme se shodli, že existuje, ale nikdo neví jako proč zhruba tahle perioda. Tak to je jenom na okraj toho, aby si lidi, kteří mají dojem, že všechno z minulosti chápeme a rozumíme tomu, tak to není, prostě nerozumíme spoustě věcem. No a v Londýně byl krásný cyklus obrazů, který nám před 2 rokama krásná výstava celoživotní tohohle člověka, Tomase Cole, je to tam, který právě namaloval něco jiného, vlastně chápání vývoje každé civilizace v tom takovém cyklické trajektorii, od nějaký krásné přírody přes bukolickou krajinu s pasáčkama a sběračema po vlastně vysoce komplexní a komplikovanou společnost, která se potom utopí ve vnitřních zbrojích a nedostatku energie, až nakonec se zase propadá do toho výchozího stavu. Tak, cykly. Další cyklus, který známe, tak slyšeli jste o Milankovičově periodě, tady určitě na Hvězdárně, se o tom často mluví. Existuje takzvaný Bondův cyklus, který trvá asi 1200 let a sakra se týká proměny přírodního prostředí. A mimochodem žijem zrovna v době, kdyby ten cyklus se měl lomit. A jeden původně ruský matematik žijící ve Spojených státech se zabývá cykly ve společnostech a jeden z těch cyklů, který definoval, je 50-letý cyklus v dějinách Spojených států, což je zatím poměrně nekompletní teorie, nicméně 3x mu zafungovala a rok 1920 by měl ukázat, jestli to bude fungovat dál. Abyste si uměli představit velice zjednodušeně, co ta teorie přerušovaných rovnovách znamená potom ve vývoji člověka, tak se jenom vraťte tři desítky let dozadu, do roku 89, spousta lidí to zažila, tak vlastně si uvědomí, že během několika týdnů ta společnost byla úplně jiná. I když ten proces k tomu byl velice dlouhý, trval několik desítek let, mimochodem, geniální vysvětlení toho procesu a napsal brněnský sociolog Ivo Možný ve své knížce Proč tak snadno. Četl to někdo náhodou? 3x reprintovaná věc. Doporučuji občas opravdu, protože dneska hlavně ty Pražáci, jo, prosím vás, oni tam jsou, mají různý dneska firmy, neziskovky a říkají, kdyby nás nebylo 17. listopadu na Národní třídě, tak žádný samet nebyl, ale to je prostě nesmysl, ty lidi vůbec nepochopili, jak fungují dlouhý časový řady. Ta Národní třída byla jenom spouštěč a když tam byla Národní třída, tak to byl Václavák 2. února 2010 třeba. A ten systém byl tak nestabilní, že potřeboval jenom nějaký trigger. Stejně tak arabský jaro, ke kterému se ještě dostaneme. Heraklejtův zákon, to, co vás přivede na vrchol, je to, co vás položí. Tak se na to podíváme. A typicky ve starém Egyptě tam už jste asi byli, na rozdíl toho Možného, kterýho jste moc nečetli. Je to tenký, je to hodně tenký, je to legrace celkem. Tak Djoserova pyramida stupňovitá, to je tadyhle ta věc vlevo. V Sakáře byla postavená kolem roku 2650, třeba před Kristem. A trik je v tom, že ani 10, ani 20, ani 50 let před Djoserem neexistuje malej stupňovitý komplex, větší a největší. Se z ničeho nic se udělal tenhle skok, který byl umožněný velice levnou energií, nárůstem komplexity administrativy státu a některýma dalšíma faktorama. Stejně tak pyramidy v Gíze. A přirozeně na začátku těchto velkých skoků směrem nahoru stojí právě objektivně levný zdroj energie, ať jakýkoliv, a sofistikovanost státní administrativy, která právě umožňuje
organizaci toho systému, přerozdělování, investování, podporu technologií, vědy a tak dále. Díky tomu třeba nastal ten skok ve stavbě Djosedovy pyramidy, díky tomu třeba nastal obrovský skok ve vývoji britského impéria v okamžiku, kdy James Watt inovoval zásadně parní stroj. A několik let, kdy ten parní stroj byl rozšířený především na území Anglie, Anglie produkovala 90% veškeré energie tehdejší západní nebo dnešní západní Evropy. Představte si, 9 desetin celkového objemu energie byl jenom ve Velké Británii. Takže to je krásný příklad toho pozitivního obrovského skoku, který umožňuje třeba funkční státní aparát, levný zdroje energie a tak dále. Dneska máte, jako dá se na ně narazit, já se jim teda vyhejbám, jo, ale vím o nich, proto se jim vyhejbám, devianti, kteří tvrdí třeba, že není potřeba stát a tak dále. Můj dotaz je, jako budou korporace stavět silnice, budou korporace stavět veřejné školy, bude to zajímat. Nezapomeňte na to, já to dopovím a pak můžeme debatovat. A přesně když ta stará říše doby stavitelů pyramid byla na vrcholu, jak můžete vidět, tak v době Gízy, stavitelů Gízy, tak se to lomí a najednou letějí nahoru mandatorní výdaje, protože přesně to, co na začátku vás vytáhlo nahoru, administrativa, zdroje energie, organizace toho státu, tak dosáhne míry, kdy začne konzumovat sama sebe. Jako takový intelektuální test toho Heraklejtova zákona jsem si vybral práci Neila Fergusona, která je poměrně jednoduchá, zabývá se civilizací, vyšla i česky nedávno, před několika lety. A to, co je tučně, Ferguson říká, že jsou pilíře, na kterých západních civilizace vlastně vyrostla do toho stádia, ve kterém jsme dneska. Je to soutěž, věda, vlastnictví, spotřeba, zdravotní péče a práce. Můžeme diskutovat o tom, jestli by tam ještě nějaký pilíř patřil, nepatřil, ale tohle je jeho pohled, je legitimní, Ferguson je vynikající historik. A to vpravo vlastně dodávám já, tak, aby jsme si mohli ten Heraklejtův princip nebo Heraklejtův zákon dokreslit. A to jsou vlastně ty vývody, které ukazují, že přesně to, co vás přivede na vrchol, je to, co vás nakonec může dostat do velké krize. A poslední příklad je tadyhle ten pán. Pozná někdo, kdo to je? Johannes Gutenberg. Velice často dostávám otázku, co to je ta západní civilizace, kdy to vzniklo. Tak vás můžu ujistit, že správnou odpověď nemám, mám jenom svoji odpověď. Ty odpovědi jsou možné různé povahy. Pro mě zrod moderního západního světa souvisí se zámořskými objevy, které zrelativizovaly náš pohled, náš egocentrismus a náš pohled na to, co svět je. A zásadně ten pohled změnili. A ještě víc to byl Johannes Gutenberg z několika důvodů. Jeho vynález umožnil kodifikaci a neuvěřitelně rychlé šíření informací, poznatků. Takže když se podíváte do statistik, a ty statistiky existují od roku 1500, je velice strmá křivka veškerých vynálezů, objevů v oblasti matematiky, fyziky, chemie, astronomie, přírodovědy, botaniky, you name it. A to bylo umožněno právě tím, že jeho knihtisk umožnil kodifikaci, respektive zachycení všech těchto poznatků a jejich distribuci velice rychlou v čase. Informace tehdy letěla Evropou v rámci 3 týdnů. A to přispělo k tomu, že lidi nemuseli objevovat už objevené, mohli stavět na tom, co je už známé. A podle mě právě přístup k informacím je něco, co náš svět dělá tak unikátní, jako je. Zároveň, a to je ten důsledek dneska, mluví se o tekuté době, všichni to známe, ty shitstormy na sociálních fašizujících sítích, pseudoinformace velice často dneska a poměrně chytlí lidi říkají, no tak my všechny informace máme, ale informace neznamenají poznání. Tam není přímá úměra mezi množstvím informací a poznáním. Jo. Jsou lidi, kteří se nestydějí na veřejných přednáškách říkat, že týden studují jedno téma, týden druhý a pak se v tom vyznají. A pak se ho snaží prodávat. Jo.
nevím, jestli tady někdo opravdu, a většina z vás, abyste tady netvrdli, se něčím opravdu dohloubky zajímáte, tak si představte, že to, co děláte, někdo by řekl, tak já se na to týden budu dívat a pak vám řeknu, jak to je. Jo. To je naprosto, naprosto směšný. Každá civilizace potřebuje, co to tady mám, pro svou existenci společenskou smlouvu a kooperaci jednotlivých komponent společnosti. Tohle asi taky nepoznáte, nebo možná někdo. Mladá zvídavá mysl. Jich tady je hromada. Skvělý. Mladá zvídavá mysl. Já mám taky sebou zvídavou mysl, víte, která mě sem přivezla, ale je stará. A sedí tamhle někde nahoře. Tak Göbekli Tepe. To Göbekli Tepe je vlastně jakási ikona pro mě toho, že ať se stane cokoliv ve vývoji civilizace, pokud to samozřejmě nebude obrovský asteroid, asteroid nebo kometa, doufám, že jako nedělám chybu, jo. Asi asteroid, ne? Pan Forman, jo, dobrý, tak jsem v obraze jako like, takže ani několik kilometrů, tak dobře, když přiletí několik kilometrů velký asteroid, tak jako nic nebudem řešit už, jo. Ale pokud nepřiletí, nebo pokud nevybouchne Yellowstone, tak tohle je doklad toho, že člověk je schopný vždycky všechno vyřešit. Je spousta deviantů, který si vždycky přečtou nějaký titulek mýho rozhovoru a pak říkají, že jako čtím zkázu a zánik, ale on je opak je pravdou. Jo. Právě proto, že ty dějiny civilizace ukazují, že nikdy není konec úplný. Nikdy. Tak to Göbekli Tepe je datovaný do konce 11. tisíciletí před Kristem a ten trik je ten, že v té době, který se říká geologicky mladší Dryas, u Severní Ameriky se urval obrovský kus ledu, který způsobil, že během 50 let teploty klesly o 5 až 8 stupňů. Na to se nedá adaptovat. To je, většina ekosystému není schopná se adaptovat na tohle. No a tyhle ty lidi, který stavěli Stonehenge, který jsou ale o 7000 let starší, neměli žádný nástroje přitom k tomu, tak místo, aby si vzali tu, že jo, kdy mysleli ekonomicky, dneska má, jako nás krmějí ekonomové tím, že všechno rozhoduje HDP a Excelové tabulky, zapomeňte to. Jako většina ekonom a deviant je pro mě vlastně de facto synonymum. Jo. A tyhle lidi právě proto, že nebyli ekonomové, tak si uvědomili jednu věc, že je tady něco, co je sakra přesahuje. A tadyhle ty svatyně jsou pro mě projevem vlastně prvního vertikálního myšlení v dějinách člověka, kdy oni uchopili tu myšlenku, že něco přesahuje a postavili ty v době nejvyšší nouze, kdy opravdu jsme byli na vymření téměř. Je 5 až 8 stupňů, to je šok, který si těžko umíme představit. Golfský proud se vypnul, samozřejmě. A místo toho postavili tyhle ty vertikální svatyně, které jim umožňovaly svým způsobem komunikovat právě s tím, co je přesahuje nad náma. A ta vertikalita, ten princip vertikality je něco, co pak provázelo lidstvo až do 20. století, kdy bylo vytěsněné supermarketama a fotbalovými stadionama. A sami si zkuste odpovědět na otázku, kdo z vás se jednou za den podívá na nebe. Aby si uvědomil, že není vládcem tohohle světa, jak občas máme pocit, že jo, s těma našima telefonama a poblázněnýma startupama a tak dál. A uvědomit si, že je tady něco, co nás sakra přesahuje a co nás vždycky vyučí, jo, co nikdy neovládnem. Tohle je jeden z dalších faktorů, který zásadním způsobem ovlivňuje stav každé civilizace. Ne Excelová tabulka, ale mentální zdraví. A nějaká pokora, ale opravdová pokora, která je buď v každém z nás, nebo ne, ale je zbytečný o tom mluvit. Leadership samozřejmě je velice důležitý a společenská smlouva. Sami to znáte, jste někde na party a přijde dvoumetrový hovado z fitka a nikdo si ho nevšimne, protože je absolutně nezajímavý. A pak přijde skrček, 1,55 m a všichni najednou, nemusí ani promluvit a všichni najednou vidějí, že někdo přišel. Když to zjednoduším, co to je ten leadership, já nechci říkat vůdcovství, protože to v Evropě to slovo vlastně po dějinách 20. století, které jsou důkazem, že Němci nedělají malé chyby, prostě nemá skoro, já bych ho ze slovníku vyškrt, to slovo vůdce, takže leadership.
A je to jednoduchý a to, co platí v Polynésii, platí všude. A když chcete být skutečný lídr, tak musíte mít tyhle tři vlastnosti. Musíte mít nějakou životní sílu, kterou nekoupíte žádným školením ani team buildingem. Je to mana. A pak musíte mít vlastnost, která se říká tohunga, to znamená, že něco umíte. Že se svojí vůlí dopracováváte nějakého mistrovství, ať je to cokoliv, pečení housek, vypalování tašek nebo počítání matematických příkladů, i když John von Neumann byl prostě v dějinách světa jenom jeden. A třetí vlastnost je to vlastně soubor životních postojů a to je to. A pokud tyhle tři vlastnosti nemáte, tak můžete zapomenout na nějaký leadership. Dneska žijem v perverzní době, kdy je think tank, ten pochytá nějaký nešťastníky na univerzitách nebo ve veřejném prostoru mladý a řekne, že jim dá stipendium na Young Leadership Forum, odveze je do Tater na 4 dny. Já jsem na těch Tatrách asi 2x byl jako řečník. Tam my jim něco plkáme, oni to poslouchají, večer se vždycky zdunějí a v neděli večer s těma vybledlejma, a obličejema nafasujou diplomy Young Leader. Tohle není leadership, je mi líto. Jo. Ten leadership, k tomu se člověk dopracovává spoustou chyb a spoustou vlastního potu a krve a trvá to sakra dlouho. Jestli tady vám nějaký institut dá jako tu čtvrtku barevnou, že jste Young Leader, tak já bych na to něco řekl anglicky, ale protože se dělá záznam, tak to neřeknu. Společenská smlouva. Strašně důležitý, představte si, že u nás, a všichni jsme to dělali, já taky, když jsem byl v pubertě, já jsem v ní teda do teďka, ale to, k tomu se moc nebudu přiznávat, jeli jsme na černo, že jo, třeba, jak to říct, abyste to pochopili, šalinou, a těm lidem za 8 let přijde prostě účet za 25 tisíc. To v civilizované společnosti není možné. A tady se stalo, že prostě se dostalo zvykem, je to regulární biznis. Stalo se, že vláda úplně rezignovala na nějaký dozor veřejného prostoru a je tady 900 tisíc zadlužených lidí. Samozřejmě část z nich si to i zaslouží, protože půjčovat si na dovolenou, když na ní nemám, nebo na televizi mi přijde zhovadilý. Ale dobře. Spousta těch lidí ale prostě neměla na to, aby učetla 5stránkový petitový texty a zahučela v tom. A jestli je to 900 tisíc lidí, to už není selhání jedince, to už je selhání systému. Zaplať pánbů, v posledních letech se to začíná řešit. Nicméně uvědomte si, že člověk, který je takhle v pasti, tak přirozeně představuje i velice specifický, nebo patří k velice specifické skupině voličů. Když jste v takové situaci, tak volíte přesně ty lidi, kteří vám naslibujou vzdušné zámky. A když už je to skoro 1 000 000 lidí, tak to s tím demokratickým systémem může sakramávat. Dál to nebudu komentovat. Přesně tohle se stalo i na Velikonočním ostrově, kdy ty elity, tehdy to byly samozřejmě především ekonomický a politický elity, se totálně vykašlali na většinovou populaci. V 10. příběh rakuje, že v 10. století tady v tom zálivu Fanakeně přistál Hotu Matua a patřil k elitě polynéský. Odebral se tady na ten poloostrov, kterému se říká Poike. A většinová populace krátkouchých žila v té nížinné oblasti celého ostrova. A postupně tadyhle ty dlouhouší z Poike utahovali šrouby takovým způsobem, že ta většina si řekla a dost, a my už nemůžeme. A došli si na tu Poike a všechny, a až na několik, říká se 3, že utekli ty dlouhouší, prostě vymlátili. Ten destilát teoreticky je velice jednoduchý, pokud elity začnou selhávat, tak prostě ta většina ten účet prostě nějakým způsobem jim vystaví. Nakonec to zaplatí celá společnost. A to taky asi si už umíme představit, trochu jsem o tom v náznacích mluvil. A výsledek na Velikonočním ostrově byl, že se propadl do pravěku, protože najednou ty lidi ztratili ponětí o tom, jak se organizuje početná komunita,
a jak se používají technologie, nebo co vůbec znali za technologie. Kromě ústní slovesnosti zapomněli na svoji minulost, protože nikdo nedokázal přečíst to písmo. A samozřejmě my nežijeme na Velikonočním ostrově, ale je to mechanismus, který je taky nesmrtelný. A ty formy jsou různý, ale ten princip je stejný. Proto mluvím o těch 7 zákonech civilizací. Leadership, aby jsme si představili, tady jsou 4 ukázky. Ten leadership může být samozřejmě pozitivní, může být ale i negativní. Velice dobře to zase známe z dějin Evropy 20. století minimálně. A tady je John Kennedy, je tam tady Martin Luther King, je tady Vladimír Putin a staroegyptský panovník. Ty adjektiva k ním si všichni dosázejte sami. Elitou samozřejmě se člověk nestává tím, že někomu řekne, aby ho za ní považoval, ale celoživotníma postojema. Vzpomeňte si na ty 3 vlastnosti polynéského náčelníka. Takže třeba Purkyňův kovář je pro mě typický zástupce elity své době, který jednak dělal skvěle svý řemeslo, zajímal se o svý okolí a de facto budoval pozitivně komunitu kolem sebe. A to je, když se mě taky někdo ptá, co se dá dělat se společností třeba v tom stádiu, v jakém jsme my, tak říkám, nic, to musí každý začít prostě od sebe. Když se něco řeší, tak ten leadership je velice důležitý. Já tady mám tenhle slide a ten další, o exekucích jsem už mluvil, tak to vpravo dole, je to vpravo dole, je pražský metro v době záplav 2002, 21.30, 21.40, ve 20.50, necelou hodinu předtím, pražský primátor říkal, že Praha má všechno pod kontrolou, hodinu na to se utopilo několik set lidí tady v té vlakové soupravě na Florenci. Takže když je problém a ta společnost nemá skutečný lídry, tak můžete říkat cokoliv, ale nikdo vás nebude poslouchat. A pro mě dneska, když by na pražský magistrát, některý jeho čelní zastupitelé řekli v nějaký těžký situaci v Praze, že mají všechno pod kontrolou, tak tohle já zaslechnout, tak utíkám z Prahy, protože vím, že nemají pod kontrolou vůbec nic. Leadership typické, aby jsme si uměli představit, jsou tyhle 2 chlapy. Na Dolním Manhattanu pár z vás určitě bylo. Takže víte, že jsou opravdu bohatý rodiny. Ben Guggenheim a jeho rodina postavili Guggenheimovo muzeum slavný. Odehrává se tam spousta detektivek. John Jacob Astor, slavný hotel Astoria. A tyhle 2 chlapy byli na Titaniku i šel ke dnu se svýma rodinama. Takže samozřejmě měli první třídu, běželi na palubu, nastupovali do člunů, dostali tam své rodiny. A když se tam dostali, tak šli zpátky na palubu. A kapitán říká, co děláte? Vy máte první třídu, tak máte být ve člunech. A oni řekli, no ale jsou tady ženy a děti z 2. a 3. třídy, tak my nastoupíme, až oni budou ve člunech. To byly 2 nejbohatší chlapy tehdejšího světa. Představte si, že jste nejbohatší a jdete dobrovolně na palubu a víte, že tam zůstanete. A ty chlapy, protože něčemu věřili, tak tam zůstali. Nezachránili se. Ty chlapy dobrovolně umřeli. Tak, to je Titanic. Každá společnost je založena na sdílených hodnotách a implicitním právu. Zase velice jednoduchý příklady, než abych mluvil o teorii. Implicitní právo znamená, že každá společnost má určitý soubor norem, které regulují její život, její chování, to, co se smí, to, co už se nesmí. A většina lidí to uznává bez toho, aby ten text byl nějak normativně kódovaný. Nepotřebuje to. Implicitní právo bylo objevené pro vědu ve 40. letech minulého století s okolností významným původně českým právníkem a antropologem Leopoldem Pospíšilem, později profesorem antropologie práva na Yaleské univerzitě, který přijel na Novou Guineu ke kmeni Kapauku a zjistil vlastně, že oni mají velice sofistikovaný právní systém, nenapsaný, který se týká fungování té společnosti, dědických práv, majetkových práv a tak dále. Takže antropologie práva, implicitní právo, právo, který není kodifikovaný. Byla to velká diskuze mezi právníkama, hlavně v 60. let. Pokud tady nějaký právník je, tak si tady na to třeba vzpomene, ty knížky vyšly česky.
A teď společnost, ve které to právo moc nefunguje, jo? Tak v Praze třeba jsme měli kliniku a ten princip byl takovej, že to bylo několik let neobývaný soukromý majetek, takže třeba pokud máte chalupu, chatičku někde, zahrádku, tak si představte, že tam 5 let nebudete mít možnost jet, pak se vám zjevíte a tam už bude někdo a říká, tady nikdo 5 let nebyl, vy nemáte nárok. Jo, je to soukromý, ale už to není soukromý, to je naše. Nebo se stane, že po Praze jezdí v 10 večer svetovaný motocyklista, policista mu zablokuje cestu autem, ten motocyklista se prožije svetovaný, se vyseká, tak kdo jde před soud? Mladý kluk, policajt. Že? Naštěstí ten soudce měl všech 5 pohromadě a soudní řízení bylo zastavený. To, že nevnímáme, co to jsou státní symboly, že nemáme pocit, ne my, ale obecně, nemáme pocit, že někam patříme a že nestojí za to něco budovat a trochu jako se omezit nebo něčemu věřit, jsou stehna. Že jo? Teď jako, asi jste to, já nevím, z kterého to je roku, tady ty sportovci chtějí novou úpravu české hymny. No, protože těm lidem je úplně jedno, jaká ta hymna je. Oni tam chtějí být díl na té bedně. Jo? Tak řeknou, tak udělejte novou hymnu, že jo? Nepotřebujem to. Nebo dostříhání prezidentský standardy. Pro mě, o tom se tady asi zhádáme, protože jsem na to zvyklý, ale svůj názor si dovoluji podržet, stejně jako ho neberu vám. A nejde při rozstříhání prezidentské standardy o konkrétní osobu. Ta prezidentská standarda je symbol naší země, ne jednoho člověka. Takže lidi, kteří to rozstříhali, ještě ze sebe dělali haury, já tomu nerozumím. Jo. Pro mě je to na cti utrhání. A neumím si představit, že by v paláci egyptského prezidenta, amerického prezidenta a německé premiérky tohle vůbec se stalo. Ty lidi by se vůbec k té standardě nedostali. Když ten stát, když tam jsou ty tendence k tomu, že vlastně každý si to chce dělat po svém a tak dál, dochází k tomu, a když roste ta komplexita a komplikovanost, tak dochází k tomu, že exponenciálně roste právní systém, explicitní, ten kodifikovaný. Z části je to přirozený, protože společnost tím je složitější, tím potřebuje víc nějakých regulačních opatření, nicméně má to všechno určitý pravidla a především ten nárůst ve složitosti obslužnosti toho systému spotřebovává čím dál víc energie. A to si můžeme dovolit, pokud máme levný, bohatý zdroje energie. Ale zrovna v tuhle chvíli nemám ten pocit. Tohle je analýza právního systému Spojených států, protože přirozeně v Evropě se k těm datům tak snadno nedostanete. Publikovali to Američani v roce 2014 na základě 2 jednoduchých parametrů, kolik ty zákony mají slov a kolik mají podmínek v sobě. A tady vidíte v čase, ta x-ová souřadnice je nárůst složitosti v čase, a v tomhle případě v počtu slov a v tomhle případě v počtu podmínek. A vidíte, že skutečně to roste velice prudce. Dneska typicky, když firma vysoutěží třeba stavební zakázku, tak co myslí, je tady někdo majitel stavební firmy? Asi ne, ty mají jiné starosti. Nicméně typněte si, co ta firma udělá jako první. Ano. Jo, tak dobrý. Nechám vás ve vašem světě. No, najme si právníka, protože ani inženýr z ČVUT nebo z Technické univerzity tady v Brně s IQ 130, 140, což není úplně blbý IQ, neučte stavební zákon. Neučte ho. Takže první věc, když vysoutěžíte velkou stavební zakázku, pokud není lávka přes potok, tak je, že najmete právníka, abyste to vůbec mohli začít dělat a nikdo se tam někde nestěžoval. A tohle je nádherná věc, kterou má můj drahý přítel Karel Havlíček, jeden z nejvýznamnějších právníků českých, který tady má v překladu normu Evropské unie o tom, co je bota. Jo, tohle je doslovný překlad, který pak byl převzatý do našeho spotřebitelského zákona. Máte tady citaci z roku 92. A já jsem to viděl, jak jsem mu říkal,
A to jsi vymyslel na mě, viď? Protože si myslíš, že jsem dement. On říkal, ne, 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 to fakt existuje. Takže my místo, aby jsme řešili skutečné problémy, tak se zabýváme tímhle, jo. Tak já to číst ani nebudu, ale je to velice půvabný, tak asi jste to stihli, jo, stihli jste to. Dobrý. Adaptace na vnější přírodní prostředí je úplně zásadní pro každou společnost. Připomínám, že máme nějakou vnitřní dynamiku, o té už jsem mluvil, jak to funguje. Ta má rozdílný tempo v různých historických kontextech, jsou tam příčiny, jsou tam spouštěče. Příčina a spouštěč jsou naprosto diametrální věci. A to celé je v nějakém rámci, který nás determinuje, a to je přirozeně přírodní prostředí. Mluvil jsem už o Göbekli Tepe, kdy většina těch výzev, které přicházejí zvenku, můžeme říkat stresy, se dá překonat, pokud ta společnost má vnitřní kohezi, funguje a má vizi. Bez toho se to přežít nedá. A to přírodní prostředí, i když je spousta lidí, kteří nám tvrdí něco jiného, má svoji dynamiku a to je taky nelineární, je skokovitá. Nebudu mluvit o glaciálech a interglaciálech, to všichni známe. Budu mluvit o kratších časových řadách, kterým se říká Bondovy události v průběhu holocénu, to znamená v průběhu posledních 12 000 let. Tohle je další z nich. 6200 před Kristem, kdy vyschla Sahara, nastal totální kolaps těch komunit, kteří tam žili, kteří museli odmigrovat do Nilského údolí a de facto vytvořili staroegyptskou a sudánskou civilizaci. Další typický skokovej přeryv ve vývoji klimatu směrem k většímu chladu a suchu byla událost kolem roku 2200 před Kristem, která byla tak šílená a tak důležitá, že ji dokonce zašlo zkoumat NATO v 90. letech. Byla k tomu velká konference a vyšel k tomu v roce 97 první sborník. A další skok, třeba typický, o kterém se málo kdy mluví, 1200 před Kristem, jak víte, je to zhruba po 1000 letech, ty nejvýznamnější Bondovy události. Je to doba, kdy celý východní Středomoří a tehdejší vyspělý svět byl smetený takzvanými mořskými národy, což byly různý kmeny, které migrovali přes několik kontinentálních desek. Takže je to první velká migrace, pokud víme v dějinách člověka, pokud za ty migrace nebudeme považovat prostě dlouhodobý proces šíření třeba homo sapiens Afriky. A přirozeně byla to doba obrovských válek, které jsou nádherně zachycený, nebo i nejlíp zachycený právě na egyptském materiálu. Takže teď vidíte, proč ta egyptologie mimo jiné v rámci té archeologie je tak důležitá. A pak pád západu Římské říše v důsledku taky klimatických změn, byly tam i další procesy, který v tuhle chvíli chci nechat stranou, protože mluvím typicky o přírodním prostředí. A francouzská revoluce, která má hodně co dočinění s mechanismem arabského jara, protože rok předtím byl velký výkyv počasí, to ne přírodního prostředí, ale bylo dlouho sucho, takže třetí stav musel rok na to, protože byla velká neúroda, neexistoval globální trh s obilím, tak až 80-90% svého neto příjmu vynaložit jenom na to, aby se najet. Tak si představte, že máte nějaký měsíční plat neto a z toho 80%, 4/5 musíte vzít, abyste se najedli. Ty lidi byli absolutně zoufalí. Přišli do Paříže, položili Bastilu. A arabský chlebový jaro bylo podobný. Tam ten trigger, ten spouštěč, protože příčiny byly úplně jiný, byla neúroda v roce 2010. V Rusku bylo obrovský sucho, to si pamatujete ještě ty videa s Moskvanama, s těma rouškama. Naopak v Severní Americe a v Austrálii byly velký deště, výsledek byl ale stejný tady toho klimatického výkyvu. Byly to dvě stránky zase jednoho trendu, tak ten výsledek byl ten, že prostě nebylo obilí, globální burza se zhroutila, ceny vylítly trojnásobně a ty arabské země, které byly v obrovském stresu, tak de facto jedna po druhý skolabovaly. Určitý benchmark, který umožnil i predikci toho, který skolabujou, bylo to, kolik procent svého neto příjmu jednotlivé domácnosti vynakládají právě na to jídlo.
a ten práh byl 40%. Jediná země, která se zatím udržela z nějakých důvodů, je Jordánsko, kde to je 41%. A přirozeně a není možný si myslet, že nárůst klimatického stresu nebo proměna přírodního prostředí nepovede ke zvýšenému počtu konfliktů. Ať ten konflikt definujeme jakkoliv. Nemusí to být vždycky válka. Bude o to zase mluvit můj kamarád Ota Foltín za týden. Tady mi někdo říkal, já žádný sociální sítě nemám, protože pro mě to je jako fašizující nástroj, ale někdo mi říkal, že se už vede jako nějaký shitstorm. Tak prosím vás, Ota Foltín je jeden z největších myslitelů v téhle oblasti v Čechách. Dělali jsme spolu velký seminář pro americkou armádu na pozvání Američanů. Je to člověk, který není žádný zelený bezmozek, naopak je to skvělý myslitel. Tak tolik na adresu případných šiřitelů tady toho šitu na sociálních sítích. A ta evidence dlouhých časových řád zase ukazuje, že v případě, kdy dochází k velkým výkyvům ve vývoji přírodního prostředí, tak skokově narůstá i počet v minulosti typicky konfliktů. Tohle je jenom ukázka konce doby stavitelů pyramid. Je tady de facto model počítačovej oblasti Abu Sidru a Sakáry v době, kdy ještě bylo relativně vlhko, a tohle je potom obraz z 22. století, zatímco ten graf nahoře ukazuje pokles každoročních záplav Nilu. To, že v souvislosti se změnama přírodního prostředí dochází k věcem, který dneska používáme jako strašáka, je de facto taky přirozený, třeba změna pobřežní linie, zatopování oblastí a podobně. Známe to, nádherně to je vidět třeba v Grónsku, který naopak, jako ten pozitivní skok byl umožněný právě teplým obdobím mezi 10. a 14. stoletím. Naopak třeba v pravěku, v Bretani, což je asi nejjednodušší vidět tady v Evropě, protože je to kousek od Čech, kde existuje největší rozdíl mezi přílivem a odlivem, ty slapové jevy tam jsou skutečně velice silný, je to až 8 metrů, tak můžete vidět součásti původní pevniny z 3. tisíciletí před Kristem, která dneska je přístupná pouze za největšího odlivu, a jinak obrovské oblasti ty původní pevniny jsou zatopené. Takže je to něco, co se děje stále dokola. A dneska je ten problém ale ten, že nás je víc, než se ta křivka zlomí, protože neroste lineárně. Kdo tvrdí, že lineárně, tak je trochu pomatený. V roce 2050, aby se to mělo lámat, ona už se láme dneska, protože přímá úměra mezi bohatstvím a zlomem té demografické křivky. Nádherný případ, nebo dva příklady, jsou hladový kameny Ústí nad Labem, který taky ukazují velice krásně. A loni tam byly extrémně obnažený, kdy byly roky extrémního sucha. Takže to není jenom dnešek, ta historie jde nejméně 400 let dozadu, pokud jde o hladový kameny. A pokud byste náhodou byli v Austrálii, tak tohle je Botany Bay, kousek od Sydney. Tam původně taky přistál poprvé Thomas Cook. A je dokladem jedné nádherné story, která je zhruba taková. Aboriginálové žijící všude na pobřeží Austrálie, tady jsou, bylo to asi 20 různých etnik, furt vyprávěli antropologům to samé, že tam na tu pevninu, na ten ostrov, jejich předkové chodili pěšky do Tasmánie, chodili po souši a tak dál. Na korálový rýf, na spoustu dnešních ostrovů. No a antropologové si mysleli, no Bůh ví, jak to je, oni dneska mají přístup ke všemu, co my, tak jako možná si to vymýšlejí vždycky po nosích, když jim nejsou už úplně jako přítomní. No a australský geologický survey udělal případový projekt, kdy skutečně obešli celou Austrálii, udělali tam batymetrický průzkum a zjistili, že všechny ty kmeny mají pravdu. Bylo to tak, všechny ty oblasti, které oni identifikovali jménem, ukázali, kde jsou, popsali je, tak byly dostupné po souši. Problém je, že ta data, kdy naposledy byly přístupné po souši, vymezovali interval mezi 13 a 8 tisíci lety před Kristem. Ty lidi si to do dneška pamatujou.
No, tolik korální historii, protože my někdy máme jako tendenci říkat, ježiš, to zase dědek tady blbne, jako vypráví nesmysly. Není to pravda vždycky. Ten novodobý příklad je z Itálie severní, pokud tady je někdo stavař, tak si pamatuje na stavbu přehrady na horách v 80. letech, teď mi vypadlo to jméno, a kdy Italové přijeli s veškerýma technologiemi, že jo, to si myslíme, máme technologie, umíme úplně všechno, nic nás neohrozí. Jsme de facto rovni pánu bohu a vždycky večer ty stavaři přišli do hospody a dětkové říkali, jo, co tady stavíte, mládenci? Oni říkali, přehradu, přehradu. Říkali, nedělejte to, ujede vám to. Ne, máme piloty, máme technologie, máme beton. Přišli deště, přehrada ujela, rozestavěná, zařvalo tam několik set lidí, několik vesnic zmizelo. Jo, tak to je jenom korální historie. Když sedíte v tom Grónsku na lavičce a koukáte, jak padá ten led čím dál víc do vody, která potom ho odnese do golfského proudu, to je základní škola, vlastivěda, golfský proud otepluje celou Evropu, tak si uvědomíte, že možná jako i ten golfský proud může někdy přistydnout. Že jo? A skutečně se to tak, je proto evidence, jedna je z toho mladšího Driasu, kdy ten golfský proud se úplně vypnul, a druhá evidence pochází z posledních desetiletí, kdy vyšly v loni i články velký v Nature a v Science, že právě díky tomu tání, který na první pohled může indikovat velkou změnu v oteplování, nakonec může přejít do toho skokového a do té skokové změny stavu směrem k vypnutí golfského proudu, ke kterému zřejmě dochází a všichni si umíme představit, co to může znamenat. To ale neznamená, že bych já byl ten, který říká, nic se neděje, všechno je v pohodě, chováme se skvěle. To pravda není. My jsme nedávno spustili, a v Brně ta výstava byla, jmenuje se Voda a civilizace, se zabývali právě úlohou vody v moderních civilizacích, v minulosti, co to bude znamenat v budoucnosti. Jedna z těch institucí, která to s náma dělala, byl Scripps-ův ústav, což je největší výzkumná instituce pro výzkum moří a oceánů na světě, sedějí v San Diego a jeden z těch jejich výzkumů souvisí právě s plastama, takže díky nim jsme tam mohli ukazovat, jak vznikají ty tzv. Plastové ostrovy, především v Pacifickém oceánu. Byl tam popsaný mechanismus toho, jakým způsobem se do našich organismů dostávají mikroplasty, protože ty mikročástice ta mořská fauna si plete s planktonem, takhle se dostává do těch zvířat, kterými potom máme na talíři. No a každá civilizace, takže to je k tomu k těm proměnám přírodního prostředí a ten sedmý zákon, každá civilizace společnost je determinována objektivně levnými zdroji energie. Australská kultura je datovaná svými počátky do doby před 50 tisíci lety a až donedávna si udržovala úplně stejnou nízkou komplexitu nebo složitost. Tohle je jistá Aileen a tohle je počet artefaktů, kteří aboriginálové používali ve svém životě. To byla veškerá jejich komplexita. A já tady mám kamarádku, která má takovou velkou tašku, dneska si vzala menší schválně, protože už ví, co by jí čekalo, a tam je ta její komplexita, že jo, různý věci. A těch artefaktů tam je podstatně víc, než má tady ta Aileen na té rohošce. A samozřejmě přijde domů, má nějaké bydlení, i když její muž jí drží dost krátka, ale přesto ta komplexita je hodně vysoká. A samozřejmě mít tu komplexitu stojí jako energie, jo, není to úplně jednoduchý. Takže musíte mít zdroje energie. A příběh člověka je mimo jiné také příběhem zdrojů energie, který ale vyprávějí, má to několik vrstev ten příběh, protože ne vždycky objektivně dobrá technologie se prosadí. Tak to prostě není. Dobrá věc sama o sobě se nemusí prosadit. A velký ten příběh je elektrický auto, který dneska má vlastně už třetí pokus. Protože ten první byl na začátku 20. století, kdy ve Spojených státech až polovina všech osobních aut byla na elektriku. Polovina. To potom si můžeme dneska ještě nechat zdát. I Norové, kteří to financují z těžby ropy, se chovají jak? Ekologicky podle nich, že jo? Když z těžby ropy platí elektromobilitu.
z těch šelfových vrtů. A tehdy Ford přišel za Edisonem a říká mu, hele, tak založíme joint venture, ne? Já to zaplatím a ty budeš vymýšlet lepší baterky do těch elektroaut. A Edison řekl, že jo. No a co se stalo? Ford k němu za chvíli přišel a řekl, co? Že už má teda tu pásovou výrobu těch benzíňáků a že teda to vyvíjet nebudou. Jo, takže takhle bylo zabitý poprvé, mimo jiné, tam byly i jiné věci, a takhle bylo poprvé zabitý elektroauto, podruhý na začátku 21. století, o tom jsou i dva nádherné dokumenty, příběh elektrického auta GM1, oni byli tak úspěšní, že se toho korporát a vláda pravděpodobně tak lekli, že nechali se všechny sešrotovat a jediný dneska auto, který je snad i s motorem, samozřejmě nefunkčním, tak stojí ve Washingtonu v muzeu americký civilizace. Takže tohle je příběh elektroauta, který dneska zase vstupuje do našich světů a je velká otázka, jak to dopadne. Rozhodně bych nezdílel optimismus Evropské unie, že v roce 2030 tady budou nákladňáky nebo kamiony na elektromotor. To si myslím, že se nestane. A uvědomte si jenom, že objektivně levný zdroje energie, což nejsou dotovaný soláry třeba, aspoň v tuhle chvíli ještě ne, i když ta jejich účinnost je mnohem vyšší, až k 25%, tak objektivně levný zdroje energie jsou nebo stály vždycky u toho obrovského skoku, který naše civilizace mohla udělat. Už jsem zmiňoval Jamesa Watta a parní válec, který umožnil kolonizaci celé Severní Ameriky, zkrátil pohyb zboží a lidí na několik dnů na velké vzdálenosti, železnice a tak dále. Nemluvím o dalších. Takže ROI, energie vynaložená, kterou získáte zpátky, je skutečně něco, co limituje každou civilizaci. De facto to, ten ROI znamená, kolik jednotek práce získáte z jedné jednotky vynaložené. Takže třeba druhá světová válka, ropa, vy jste vzali jeden barel ropy, tak jste de facto v přepočtu získali efekt, jako kdybyste použili 100 barelů ropy. Jedna kustu, to je ten ROI, Energy Return on Investment. Dneska ta efektivita je zhruba 1:30, takže je třetinová. Z těch dalších obecně přepočítávaných ROIů, tak přirozeně nejvýhodnější je energie z vody, o který my tady ve střední Evropě si můžeme obvykle nechat jenom zdát. Paradoxně je to uhlí a podle nejnovějších statistik a trendů, a mluvil jsem o tom, že Němci nedělají malé chyby a pravděpodobně se to nezmění ani v 21. století, protože jejich energie vende je dotovaná nárůstem spotřeby uhlí o 3% ročně. O tom nemluvějí samozřejmě. Tak je uhlí. 1:46 černý uhlí, je to větrná energie, jaderná energie, která, ať si kdo chce říká, tak dlouhodobě pravděpodobně z toho mixu nemůže zmizet, především u zemí, jako jsme my. Mimochodem, pokud někdo myslí, že ve Francii jezdí elektrický auta, je to čistá energie, tak na to zapomenete, jaderná energie, z toho se nabíjejí ty elektroauta. No, to jsou prostě potom věci, o kterých se mlčí, protože se nehodějí. Fotovoltaika, i když tenhle poměr dneska může být lepší, může být i horší. Horší může být proto, že nikdo neví, jak budeme ty panely ještě recyklovat. Je tam spousta těžkých prvků, který průmysl potřebuje. Nikdo neví, jak to z těch elektropanelů, fotovoltaických panelů, vymlátit. Takže ROI, my potřebujeme objektivně levný zdroj energie, aby jsme si tu komplexitu udrželi. Komplexita se nám líbí, ne? Jako skvěle opravený zuby a skvělý telefony a ty Facebooky, co ještě někdo asi používá ze zoufalství a další věci. Co ještě důležitý je, že roste komplexita a složitost, zdroje, vydatnost těch zdrojů energie, který máme, klesá. To je jedna věc, která jde proti sobě. Jo? Stejně jako svět se stává složitější, ale my na univerzitách se paradoxně snažíme úplně deviantně studentům ulehčit to studium. Ale pravda je taková, že přes krev a pot se nedospěje k poznání. Ale svět je složitější, ale studium musí být jako jednodušší. Další šílený paradox. A třetí paradox je efektivita
patentovacích týmů, nemluvě o tom, že většina patentů, na kterých stojí moderní technologie, vznikla, typněte si do kdy, kdy byly patentované ty hlavní věci, na kterých dneska stojí moderní svět. Před rokem 1930. Takže máme ty startupy, že jo, a všichni něco vymýšlejí, a vymýšlejí kraviny, jako jak si koupit letenku o $5 levněji. Ale opravdu to chceme. Opravdu je to důležitý. Když většina věcí se patentovala před rokem 1930, co za něco stojí. A tohle jsou data z roku 2010 a máme tady taky startupisty. Vítku. Tohle jsou příklady a produktivity patentních týmů zase ze Spojených států, protože Evropská unie, ty Britové vlastně se mají dobře, že odcházejí. Takže v Evropské unii se k těm datům nedostanete. A tyhle data z roku 2010 ukazují velice jasně na té tabulce vlevo. Vidíte tou plnou linií a průměrná stoupající velikost patentovacích týmů za poslední roky. A ta přerušovaná čára je, jsou patenty přepočítané na jednoho člověka. Je to z části přirozený, protože svět je složitější, takže jakýkoliv nový lék trvá díl, je mnohem dražší. Ale ukazuje to určitý trend obecný. A ten druhý graf vybraný ukazuje patenty na jednoho vynálezce v informačních technologiích v letech 74 až 2005. A tady máte plnou linkou oblast komunikací, pak je tam hardware tady a software. Takže je stále složitější přijít s něčím novým, co je skutečně nový, a není to jenom inovace. Inovace nejsou zajímavé, důležitý jsou skokové vynálezy. Klesají zdroje energie, ale my máme náš život stále dražší. To je aktuální situace. Což neznamená, že je to všechno v háji, to není ono. A problém je, že jsme v situaci, kdy pokud neuděláme ten skok v základní vědě, tak budeme muset přehodnotit své požadavky na svět kolem nás. Aspoň podle mě. Na druhou stranu, já nejsem majitel nějaký výrobní firmy, abych musel prodávat to, k čemu jsem došel. Takže vám to jenom dávám k dispozici a samozřejmě pravděpodobný, že to bude kritizovaný. Nicméně tohle je evidence dlouhých časových řad a 7 zákonů. Který jednoho dne vydá Jota, ale nebude to v dubnu teda. Nikdo se nehlásil, že by tady byl z Joty, tak snad tady nikdo z Joty není. Když takovéhle situace nastaly a nastaly xkrát v dějinách světa, tak přirozeně rostly mandatorní výdaje, to znamená výdaje, které nedávají moc smysl, nebo obvykle nedávají moc smysl. Když dneska my spočítáme v naší zemi součet mandatorních a kvazimandatorních výdajů, ekonomové často ty kvazimandatorní jako nepočítají, tak jsme skoro na 80%. Typne si někdo, kolik činili mandatorní výdaje nejvyspělejších zemí před 100 lety? 10%. Jo, a takže to je tady jasný trend a ten prostor další moc jako není, kam to povede. Když ta společnost je v situaci, že docházejí zdroje a spotřebovává jich stále víc, protože je složitá a komplikovaná, tak se dostává ke slovu nový styl řízení nebo uspořádávání té společnosti. Říká se tomu nepotismus. V 80. letech o tom mluvil geniální americký ekonom Mancur Olson, který to popsal v knížce, která se zabývá právě nepotickým teorie zájmových skupin v dějinách. My jsme měli to štěstí jako egyptologický ústav Abu Síru se tím zabývat ještě zhruba asi o 20 let dřív, protože jsme našli tuhletu obrovskou hrobku, vlastně největší hrobku 3. tisíciletí před Kristem, nekrálovskou, která patřila podle, no typli byste se, možná to někdo zná ten příběh, nezná, kadeřníkovi. To byl kadeřník krále, který měl na starosti královskou rodinu, takže už asi tušíte, jako dneska, když přijdete ke kadeřníkovi, tak víte víc než starosta v tom místě, že jo, za hodinu.
respektive já myslím hlavně dámy, protože já ke kadeřníkovi jsem už přestal chodit teda. Tenhle člověk měl samozřejmě, nebyl v exekutivě toho státu, ale měl přístup ke všem informacím. Takže když jedno z těch dětí se stalo novým králem, tak měl dvě možnosti, buď se ho zbavit, nebo z něj udělat velice blízkého úředníka. Protože tehdy nebyla železnice, nemohli jste se domoci titulu premiéra od železnice, tak jste prostě byli kadeřníkem a stali jste se vlastně vezírem nebo premiérem tehdejším a v našich termínech. A protože ty zdroje nebyly, tak ten stát už nebyl spravovaný na základě toho, že ta exekutiva jako bude vybírat na různých úrovních, nebo ty delegované orgány, ty nejlepší, aby spravovali tu zemi, ale začalo se vybírat podle toho, do jaké rodiny jste patřili, nebo do jaké zájmové skupiny jste patřili. A tomu se říká teorie zájmových skupin v praxi a tohle je de facto nejstarší známý lobista v dějinách, který žil ve 24. století před Kristem. Že je to furt podobný, ukazuje Fukuyamův článek z Foreign Affairs roku 2014, America in Decay, později jsem z toho udělal velkou knihu. Fukuyama je historik, který udělal jeden velký omyl, když si myslel, že historie končí na začátku 90. let, ale to nechme stranou. Platí, že je to jedna z největších myslí v téhle oblasti ve Spojených státech. Tady popisuje historii lobismu ve Washingtonu a tady můžete vidět, že v roce 71 těch lobbystů nebylo ani 200. A dneska, když přirozeně ty zdroje jsou omezený a ten stát vlastně řídí několik rodin, tak těch lobbystů dneska je 14 000 ve Washingtonu. Tady vidíte vlastně raketový vzestup toho, jak ta společnost přepíná do jiného módu sebeuspořádávání, který má samozřejmě zásadní vliv na přerozdělování zdrojů. A už jsem řekl, že dějiny civilizací jsou o dějinách zdrojů, mimo jiné. Jsou tam potom také ty faktory, o kterých jsem mluvil předtím, které se nevejdou do těch excelových tabulek. Společenská smlouva, implicitní právo, lídři. Tohle je zase článek z The Guardian, taky z roku 2014, myslím. Jmenuje se to Masters of the Eurozone. Máte tady nějakých, kolik jich je, 3, 4, 8 chlápků, kteří v té době byli premiéry vlád, šéfové ministerstev pro hospodářství nebo šéfové mezinárodních bank, třeba pro obnovu a rozvoj a dalších. A všechny spojuje naprosto nepravděpodobná statistická věc, to zkuste si tipnout, jaká. My jsou dá všechny spojuje taky to, že jsou oškliví, na tom se asi taky shodneme. Nebo líbí se tady někomu někdo z nich? Mně ne. A to stačí. Co myslíte, že je spojuje? Když jsme u těch zájmových skupin v praxi. Měli jsme tady toho kadeřníka, měli jsme tady lobbysty ve Washingtonu. Prosím? Goldman Sachs. Všichni jsou z Goldman Sachs. Všichni. Ne, že by Goldman Sachs bylo něco, co v Čechách není. A ten Fukuyama vlastně dochází k tomu, co my Češi všichni známe, že o těch kaprech, který si nevypustí rybník, tak říká, že to status quo zacementovaný, ta neschopnost něco reálně reformovat v Americe je taková, že pokud nepřijde nějaký externí šok, nějaká opravdu velká rána, nebo pokud se to celý neskolabuje, že kolaps je de facto obrodný proces, protože ten odstraňuje to, co nefunguje a nastává v okamžiku, kdy nemáte zdroje energie udržet ten stávající systém. Takže vlastně je to taková obroda. Tak říká, že se nic nemůže změnit, protože ty lidi, kteří mají ty čeky a ty rovnováhy a ty kontroly, vlastně neustoupějí z toho, neustoupějí. A když takovýhle kolaps, abych nebyl moc politický, protože archeologie je příšerně politická, to jste už mohli vidět, protože jenom popisuje to, jak v minulosti lidi řešili problémy, které jsou velmi aktuální. Sociální postavení, přístup k energiím, postavení svých příbuzných nebo dětí, způsob, jak se uplatnit ve společnosti a tak dále. To všechno řešíme taky. Jakým způsobem se vyrovnat se změnou prostředí, klimatu, jakým způsobem se vyhnout tomu, když tam zašli migrovat ty mořské národy a šli jim po krku. Tak tohle je text, který byl sepsán po kolapsu doby stavitelů pyramid
době té Bondovy události 2200 před Kristem. A když si tam dáte jako moderní fráze, tak vlastně zjistíte, že ten text je velice aktuální. A já mám hrozně rád. Je to teda výtah, protože ten text je asi na 20 stránkách. Je to Ipuverovo svědectví, které popisuje to, co nastalo v Egyptě v době právě toho propadu komplexity po konci 6. dynastie kolem roku 2200 před Kristem. To znamená konec nějaký výroby, neschopnost prosazovat právo, žádná sklizeň, totální sociální převrat, ten, kdo neměl nic, se najednou stal boháčem, ten, kdo neměl nic, je majitelem hrobky a tak dále. Skoro to připomíná 90. léta, skoro. Takže, když se zabýváme na základě těch dlouhých časových řad tím, co bylo a co je a přirozeně to, co bude, tak je důležité říct, že historie není normativní. Prostě nikdy v historii nenajdeme to, co se stane. Pokaždý je to jinak trochu, pokaždý je ten scénář jiný. Nicméně trvám na tom, že těch 7 zákonů funguje. Tady mám pár poznámek, co musíme udělat, když opravdu chceme mít podklad pro objektivní rozhodování, co se děje, ať už je to ve společnosti nebo ve firmě. Musíte poznat, kde jste, k tomu se ještě dostanu, 5 minut, jo? 5 minut a můžete jít na pivo. Neexistuje stříbrná kulka, nikdy to není jeden faktor, který vlastně vysvětlí všechno, vždycky je to komplex, je to nádherná věda, furt musíte hledat. Ta dynamika je dvojí, to už jsem mluvil, je ta vnitřní, tu dneska vlastně jako první civilizace, protože máme data, informace a hlavně poznání, máme technologie, tak kdybychom chtěli a věděli, co s Gaussovou křivkou, což je největší problém objektivně, tak bychom to mohli moderovat. Protože ty vzestupy a pády jsou nedílnou součástí každé civilizace, tomu se nevyhneme. Ale my jsme první civilizace, která by mohla dokázat v tom stupni technologického a znalostního vývoje tyhle věci nějakým způsobem měnit do jisté míry. A na ty vnější procesy, přírodní procesy se musíme umět jenom adaptovat. Přírodu nezlomíme. O míře toho našeho úspěchu nebo každé společnosti rozhoduje to, jestli je schopná si ten objektivní obraz poskládat. Zásadní je přirozeně role elit a lídrů, protože když bude krize a přijde člověk, který nemá žádnou kredibilitu a začne nám vykládat o tom, co se musí, tak se všichni mu vysmějeme. Když přijde někdo, kdo má tu legitimitu, kdo má tu sílu, vemte si Churchilla, a kdyby tehdy existovala umělá inteligence, tak mu řekne vzdej to, jo, jako podle těch počtů. A Churchill to nevzdal. A díky němu Britové nemluví německy dneska. Všechny plány by měly zohledňovat ty dlouhé časové řady. A jediná věda, která je prostě poskytne, je archeologie. Mluvil jsem o těch ekonomických aspektech, tak teď už se určitě nikdo nepřihlásí, že je ekonom, ale tady vám chci vysvětlit, jakým způsobem ekonomové skládají svůj obraz světa, který pak dávají vládám a korporacím, a když se rozhodují většinou tak, jak se rozhodují. Světový ekonomický fórum každý rok, na další rok, který přichází, produkuje spoustu tabulek. Jedna z nich je tady, která vždycky generovala, je to vlastně syntéza několika posledních let do roku 2013, takže vždycky třeba rok 2007 byl predikovaný v roce 2006, jo, tak rok 2008, v roce 2007. A tohle je, jak oni to dělají. Já tomu říkám retrográdní projektování. Oni vždycky vemou to, co se stalo v tom roce předtím a řeknou, to bude největší průšvih dalšího roku. V roce 2007, jak můžete vidět, tak Asset Price Collapse, finanční krize, je až na 5. místě. Pravda je taková, že v dubnu 2007 časopis Fortune definoval 2 nejlepší fondy Spojených států, který vlastnila banka Berenstains, který za 4 měsíce později skolabovali začátkem srpna a odstartovali ekonomickou krizi. To znamená, prediktivní role ekonomiky, když ji máme vyčíslit, je 0. A tady ty tabulky to dokazují, protože v roce 2007 nastala ta krize. A oni, když v roce 2007 na konci toho roku seděli a měli udělat tabulku na rok 2008, tak jsou taky, ježiš, jasně, asset price collapse. Protože v tom roce už to jelo. Tak to jim vydrželo na rok 2008 ten úlek, 2009 a 2010.
V roce 2010, už jsem o tom mluvil, byly obrovské meteorologické katastrofy, jak v Rusku, nebo na asijské kontinentální desce, v Severní Americe, v Austrálii. Jak můžete vidět, na rok 2010 jejich predikativní schopnost se opět rovnala nule. Ale v roce 2010 to tak hejbalo světem, že si řekli, ty, 2011, první místo, meteorologické katastrofy. A co bylo v roce 2011? Všechno možný. Akorát ty meteorologické katastrofy nebyly. Takže tohle je retrográdní projekce vědy, která svý místo má, ale dělá se tak, jak se dělá. Dlouhý časový řady. Další příklad toho, jak budeme skládat ten obraz. Jo? Myslí si někdo tady o tom, je to evidence, kolik to je, 140 let skoro, je to dlouhá perspektiva, krátká perspektiva, co myslíte? Prosím? A tohle? Tohle jsou píky teplotní za holocen, za posledních 12 000 let zhruba. A dneska jsme tady. Tohle je dlouhá časová řada, která vychází z vrtů ledovců na severní i jižní polokouli. To neznamená, že nejsem zastánce toho, že se chováme příšerně. Chováme se příšerně. Ale ty dlouhé časové řady jsou něco, co vám pomáhá potom skládat ten obraz možná trochu líp. Výsledek je velice často dneska u těch vládních i firem, protože firmy, třeba když přijdete do nějaké firmy a zeptáte se, popište mi tak jako historii té firmy, tak přijde ten MBA, že jo, mladý, blbej, agresivní, a začne teď jako minulý rok reportovat z toho Excelu. A to nikoho nezajímá. Mě zajímá popsat celou tu firmu. A ten ekonom to nedá prostě. On neví vůbec, o co jde. On tomu nerozumí ty otázce, jo, a to přitom není jako dyslektik nebo něco. Není dement. Vůbec nepochopí problém. No a co teda děláme je, že bereme ty konstitutivní prvky, o kterých víme, že existují. Tady to je, tomuhle se říká Amesova místnost v psychologii, která ukazuje, jak můžeme vytvořit naprosto pokrousaný obraz světa přes to, že používáme prvky, které existují. Vidíte tam kliky, obrazy, co to je, okno, možná lidi, lustry, kachličky. Ale jsou poskládaný dohromady tak, že nedávají smysl. A pokud chcete udělat strategické rozhodnutí, ať už jde o investici nebo o nějaký společenský fenomén, tak musíte nejdřív udělat, pokud možno, samozřejmě ta objektivita je něco, co je ve statutu pravdy, je to nedostižný, nikdy se nedoberem ideálního stavu, ale pokud možno vycházet prostě z dat, který vám umožňují maximálně objektivní pohled. Takže proč archeologie? Jo? Tak tady máte základní problémy současnosti, tak jak je vidím třeba já, který můžeme vidět všude kolem sebe. No a tohle je přesně to, o čem ta archeologie je, co popisuje na základě těch dlouhých časových řád. Ne třeba jako sociolog, který se ptá lidí na ulici, že? A ty lidi mu řeknou, co chtějí, neříkají mu tak, jak to je často. To je jenom... Proč já? A samozřejmě s tím provokuju, ale tak to mi je jedno v mém věku už. Já už jsem starý na to, abych říkal věci, které si nemyslím. Ale archeologie podle mě je jako jedna z těch strategických oborů 21. století. Tak samozřejmě nemůžu vás tady vůbec jenom provokovat, musím vás taky potěšit. To potěšení se stává ze dvou věcí. Jednak jsem už hotovej s váma. Nezáleží na vás, jestli se ještě budete mít sílu ptát, nebo půjdete rovnou do Montebu nebo někam jinam. Protože jak už jste si všimli, tak tahle přednáška má zásadní vždycky ekonomický dopad na to místo, ve kterém je, protože ty lidi se pak jdou ožrat. Jo. Ale ta druhá věc je, že jedno z nejlepších nakladatelství, který v Čechách a na Moravě, říkám to správně, v Čechách a na Moravě je Jota brněnská, která samozřejmě vydal nádherné knížky, můžu zmínit třeba knížku o panu Zikmundovi, oni netušili, co dělají teda, jo, po hříchu je potřeba konstatovat, ale uzavřeli teda se mnou dohodu, že ta knížka tady o těch sedmi zákonech
vyjde v jotě, vyjde určitě letos, nevyjde asi v dubnu, se obávám, ale já už ji psát začnu, teda to jako jo. A bude se vlastně zabývat těma věcma, o kterých jsem tady musel letem světem v rámci té hodiny 30 asi mluvit. Takže já vám děkuju, že jste to tady vydrželi, i když jste měli ty zadní vrátka, mohli po 3 minutách, respektive po 2 minutách, 18 sekundách odejít. A myslím, že tady je možná ještě prostor na dotazy, na kritiku, na komentáře, ale mluvte nahlas, protože já jsem nahluchlej. Pokud mě budete chtít urazit, tak klidně šeptejte, to mi je jedno, ale pokud se budete chtít na něco zeptat, tak křičte. Takže děkuju Hvězdárně v Brně za tenhle cyklus, kterýho jsem nevím, kolikátý řečník, ale myslím si, že to dává velký smysl už proto, že vy jste tady vydrželi a já do Brna jezdím hrozně rád, tím spíš, že teď mě čeká taky hospoda. Takže pokud máte něco, tak prosím vás rychle. Jo? A ještě jednou děkuju, přeju vám krásný večer a doufám, že se brzo zase uvidíme. Vy jste tam říkal tu připomínku o tom státu, že jo, jestli můžeme fungovat bez státu. Ale hnedka, jako na začátek, to je zvláštní s tím mikrofonem, je mě slyšet, jo, takhle? Jo, tak abych jenom, aby to nevypadalo, že nesouhlasím, že chci říct za každou cenu něco nesouhlasného. To je úplně v pořádku, ale... Strašně líbila ta poznámka s tím Facebookem, jo, že se vám zdá, že to používají jenom nějací zoufalci ještě. Protože já jsem provokoval jenom. No, ten z Facebook, to už je zastaralý, já si myslím, že teď se používá Instagram a další věci. Takže to s váma souhlasím strašně moc. A chtěl vždycky někdo píše, ty vole, viděl jsem tě na Instagramu, já říkám... Takže Instagram. Doufám, že vás tam taky uvidím. Nepřesvědčíte mě. Ale jenom jsem se chtěl zeptat, vy jste říkal s tím státem, že třeba nevíte, kdo by stavil silnice a podobně. Já vás nechci teďka přesvědčovat nebo říkat tady nějaké argumenty, protože to nemám jako úplně načtený extrémně, že bych to jako mohl zastupovat. Ale myslím si, že je fajn se podívat na to, jako od někoho, kdo se tím zabývá nějakou delší dobu, že je možný, že spousta lidí, kteří to prezentují nějakým špatným způsobem, že si řeknete, o, tak to je pitomina, stejná jak ten Facebook. Ale určitě jsou lidi jako třeba Urza, jestli jste někdy slyšel, tak kteří vám na tyhle ty vyloženě základní otázky dokážou odpovědět strašně dobře. Takže pokud jste zmínil zrovna ty silnice, tak to je vyloženě taková ta první otázka, která každýho napadne a která je zodpovězená už jakoby třeba 100krát. Jo? Takže a odpověď je teda? No odpověď je, že pokud lidi mají o něco zájem, já hlavně nechci to vyloženě jako zastupovat tady, takže možná nedám tu nejlepší odpověď. Určitě na netu, třeba na tom Facebooku najdete lepší odpovědi. Ale rozhodně je to tak, že pokud lidi o něco mají zájem, z nich ho profitujou, tak jsou schopní za to zaplatit, jsou schopní za to něco dát a tím pádem se vždycky najdou lidi, kteří jsou schopní jim to nabídnout, pro který je to výhodný jim to nabídnout. Takže vlastně si nedokážu představit situaci, že by všichni chtěli silnice, všichni by se chtěli dopravovat a nenašel by se žádný korporát, nenašla by se žádná společnost, která by na tom dokázala profitovat tak, dobře, že by to bylo výhodné pro všechny. Dobře, ale chtěl byste žít ve světě, kdy budete před otázkou, jak motivovat lidi, jestli chtějí dálniční síť, síť veřejných škol, zdravotnických zařízení, pošt, a dalších. A teď místo, aby ten stát jako, nebo ty lidi se snažili tohle vyřešit, tak byste měl diskuzi na 5 let, kdo to chce, kdo to nechce. Tady máme teda 1 miliardu, tak uděláme 150 metrů té dálnice, že jo, v Čechách, v Německu by se udělal kilometr. Tak já, ono, víte, ono co, myslím rozhodně na to? Jenom na tohle téma, asi se vás tím tady nechci zdržovat, protože to je ale je to legitimní diskuze, protože běží. My jsme na to měli i seminář v souvislosti se společenskou smlouvou a já, víte co, tak já jsem už konzerva taky, jo, jo. No, to je vidět, ale zatím jsem třeba v oblasti té státovědy, právovědy nepotkal člověka, který by řekl, že máme lepší komplexní systém, než je stát v tuhle chvíli. Mm-hmm. Proto jsem to chtěl opatrný, jenom naznačit, že by vám to možná mohlo dávat smysl, kdybyste to slyšel od někoho relevantního, který k tomu má mnohem víc co říct než já. Jo. A když se podívám na geopolitiku světa, tak z ní nevidím ani v dlouhém časovém horizontu východisko než na základě států, protože státy taky umožňují řešit konflikty. Jo. Jak budete
Pokud neprojdeme filtrem, to je taková teorie, proč ve vesmíru nejsou civilizace, protože neprošli filtrem, nedokázali být globální. Jo? Tak v Evropě si řekneme, tak jo, tak stát nepotřebujeme. No a teď na to najede Čína. Jo. No, já si myslím, že ty státy hlavně vytvářejí ty konflikty, jo? Když se podíváme na historii světa. A to byste možná dokázal potvrdit taky. Ale konflikty... Konflikt je, jednak je takzvaná frankfurtská škola, která se zabývá konflikt teorií, která právě říká, že předpokladem k růstu je konflikt, ať je jakýkoliv povahy. A bohužel i poslední studie, včetně jedný mý, což mě vyděsilo, protože já jsem hrdý majitel modlý knížky, tak na začátku každého tohohle vzestupu, na začátku funkční společenské smlouvy a státu, stojí prostě konflikt. Jo, jo, jo. Jenom mě to zaujalo, konflikt že určitě... Konflikt není negativní věc úplně, vždycky. Mm-hmm. Hlavně jsem na tohle chtěl reagovat kvůli tomu, že vy jste to řekl na začátku, to mě tak jako ponouklo. Já jsem to viděl. Ale pak v průběhu té přednášky vy jste vlastně dával jeden argument za druhým proti tomu státu, paradoxně. Jo. I to s těma lobbystama, já tady mám když tak poznámky, ale to už si nepamatuju přesně, ale bylo tam spousta příkladů, který vyloženě jste říkal, jo, ty exekuce, všechno tohle vlastně častokrát vychází z povahy toho státu. Vychází z povahu lidí. A já I jsem ten tam leadership, ukazoval... I ten leadership, jak jste zmiňoval, ty špatný příklady jste vždycky zmínil, právě ty státní, jo, kromě toho Churchilla třeba, ale to jsou různý příklady, jo, ale většina těchhle těch příkladů, nebo jo, i ten nárůst té byrokracie a všechno tohle, to, právě jak jste říkal, že je to přesně ta spirála, jo, že ty lidi, kteří jsou závislí na státu, tak dál volej lidi, kterým to budou slibovat a to samozřejmě roztáčí tu spirálu úplně přesně tak. Takže takovýhle příkladů, který jste tam sám říkal, tak tam byl paradoxně strašně moc, kterým abyste ten stát vyvracel přesně. Ale už to nebudu zdržovat. Zákon musí prostě vycházet z toho, že nejdřív tam je velice pozitivní vývoj, který se pak mění právě v ty negace. Já myslím, že jsem neměl spoustu jako pozitivních příkladů, nejen Churchilla, Chaucerův komplex, byrokracii, zdroje energie, Jamese Watta, ne inovace, ale vynálezy. Pro mě hrajou roli vynálezy, inovace, to je něco, co je úplně podprahový. A na druhou stranu to musíte dopsat, ten příběh, takže tam pak ta druhá část toho Herakleitova zákona není tak veselá, ale to je příběh jakýkoliv pouti člověka, civilizace, společnosti časem. Jo. Všichni máme svý pozitiva i svý negativa a tím, že dneska můžeme mít ambici být globální, protože spoustu věcí nevyřešíme na úrovni Evropské unie nebo jenom jednotlivých států nebo kontinentů, typicky to, co se děje třeba s nárůstem CO2, jenom Evropská unie poslední rok snížila produkci o několik desítek milionů tun, zatímco ve světě vylítla produkce prostě šíleným způsobem, takže ani Evropská unie prostě řekne, že sníží něco, nebo že budeme mít ty kamiony na elektriku za 10 let, což je nonsens technicky, tak prostě nic nezmění. Proto ten filtr. A již my dneska máme tu ambici využít všechno, co víme a být jiný, tak musíme jít do té historie a mít ty case studies a popsat, jak to funguje, aby jsme věděli, co můžeme dělat. Jo, jestli se čteš asi od Asimova nadaci, tak to je něco, Asimov, Isaac Asimov, to byl takový spisovatel americký, chemik původně a napsal nadaci. Tak to je něco podobného. Jo. Prostě dneska máme veškeré technologie a vědění, bohužel je tady taky ta Gaussova křivka, aby jsme měli ambici psát tu historii trochu jinak. No, poprvé. Jo, a pokud neprojdeme tím sítem, tak neuspějeme. Protože dneska ty problémy nejsou regionální, lokální nebo kontinentální. Spousta z nich je globálních. A tam musíme mít tu ambici to zvládnout. A pak možná, když tohle se povede projít tím filtrem, tak pak nastane prostor na to diskutovat, že je tady možný hledat něco jiného, než je stát. Ale je to věc prostě toho vývoje. Jo. A pokud se nezmění to myšlení lidí, tak není šance. Já jsem se chtěl pochlubit, já jsem to na daci četl teda v mládí. Pane profesore, mě tam chyběla jedna věc. Já mám pocit, že samozřejmě ta složitost světa uměrně narůstá, ale jako přece to má někde nějakou hranici, že jo? Kdy jako prostě jsme ještě schopni žít ty složitý životy. Já si pamatuju, že v mládí jsme měli jednodušší účtenky za pivo, protože tam byly jenom čárky a nebylo EET. A druhá věc je, která si myslím, že je hodně paradoxní, je, protože
působím na univerzitě, je, že jediné, co je zakázané v tom vzdělávacím systému, je takový ten selský přirozený rozum. Dneska, jo? Že vlastně, vlastně, jak jste ukazoval, tam ty křivky jak těch vynálezů, tak prostě publikací nebo čehokoliv, tak já jsem to kdysi říkal trošku v takový nadsázce, že jediná věc je zakázaná ptát se, k čemu je to dobrý. Jo, čili já si myslím, že i ta složitost jakoby toho systému určitým způsobem roste a slouží k tomu kolapsu, protože asi jsem na tom podobně s Facebookem jako vy, jsou věci, které už přestávám chápat. Ano, jestli vám tam chyběla jenom jedna věc, tak to jsem happy. Víc mě nenapadlo. To, co říkáte, je samozřejmě velká pravda. Složitost je svým způsobem pozitivní, jo, a je umožněná, pokud je možná tehdy, pokud ta civilizace, společnost má levný zdroj energie. Protože tou složitostí, nárůstem složitostí můžeme řešit stále větší a větší výzvy. Zkusit doletět na Mars, zkusit těžit nějaký prvky někde ve vesmíru, protože samozřejmě to nerostné bohatství Země je limitovaný, úživná schopnost planety Země je limitovaná, i když jsme zdaleka nedosáhli její maximální kapacity. Jinak to je z komplikovaností. A to byla třeba ta bota nebo nárůst těch podmínek v zákonech a tak dál, což jsou dva trendy. A základní úloha v tomhle je právě základního výzkumu. Protože pokud chceme mít vyšší složitost, která může mimo jiné znamenat, že pochopíme líp, jak funguje vesmír, budeme cestovat na hranici rychlosti světla, budeme léčit o 30% víc druhů rakoviny, vyléčíme cukrovku, budeme lidem dávat umělý plíce, tak to je úplně v pořádku. A to všechno poznání stojí obrovský energie. A pokud je mít nebudem, tak přirozeně ten systém se zlomí. A vždycky to je tak, že buď ta civilizace udělá skok nahoru, James Watt, parní stroj, anebo mu ta energie dojde a prostě sníží tu svoji komplexitu. Tohle je prostě lidský osud a vždycky to je závod té lidské mysli, jestli to dokáže nebo ne. A v tom nehraje zásadní roli nějaký DAF. DAF je... Já jsem vyrost za Komančů a jako to je strašné slovo pro mě jako DAF. Kolektiv nikdy nic nevymyslel. Jsou to ty lídři, ty elity, ať už je to Einstein, von Neumann, zakladatel prostě internetu. A bez těchto lidí, bez těch skoků ve vynálezech, ta společnost prostě se nemůže vyvíjet dál. Takže pokud my vytváříme společnost, která je zgleichschaltovaná, kde všechno je formalizovaný, tak de facto ničíme to prostředí, ve kterém ty individuality, ať jsou jakýkoliv, můžou vyrůst. Jo, protože homogenizace společnosti mimo jiné v těch dopadech vede k tomu, že to inspirativní prostředí zaniká. Jo. Čím víc heterogenity, tím líp. A my naopak děláme všechno pro to, aby všechno bylo maximálně formalizované a takhle to je a vůbec o tom nepřemýšlej. Bota je když. Já jenom takový malá ukázka, o které právníci jako sáhodlouze diskutují. Tam se někdo směje, ale je to tak, když chcete pochopit to makro, potřebujete mít to mikro. Jo, protože ta každodenní evidence ukazuje přesně, jak funguje ten systém obecně. Takže jsme zase u těch klíček v té vitráži toho Chagallova okna. A čím víc toho mikra máte, tím líp chápete to makro. Ale samozřejmě z velké části souhlasím. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste mluvil o zhánících civilizací, ať už to byl třeba Řím, Egypt, britské impérium a podobně, ale tehdy vlastně se to, se to týkalo pouze určité nějaké lokální oblasti, že to nebylo, že ten svět nebyl tak globální, jako je dnes, tak mě by zajímalo, v případě dneška, kdy ta civilizace je v podstatě globální, ten zánik civilizace by se týkal v podstatě úplně celého světa, nebo třeba jenom určitých kontinentů nebo míst? Jak byste to vysvětlil? Protože mi to přijde jako podobně docela unikátní situace. To je výborná otázka. Shodneme se v tom, a já jsem o tom mluvil taky v chvíli,
že jsme ve svým způsobem jsme v úplně jiné situaci historický dneska, protože ten svět je na jednu stranu globální ve smyslu toku energií, ať za to vykazujeme jako banány nebo čipy. Ten svět je globální informačně, ten svět je ale segmentarizovaný politicky přirozeně. Vemte si jenom Čínu, pokud jste někdo měl možnost číst stoletý maraton, který vychází z čínské ideologie, která dneska je časovaná do roku 2050, tak člověk propadne trochu skepsy, jestli je možný vytvořit globální, opravdu globální svět, ve kterém ty lidi si budou rozumět v oblasti cílů a v oblasti toho, jak ten svět chtějí utvářet. To, na co se ptáte, já jsem asi byl jako dobrý v těch mimikrách, že jako vypadám, že mám na všechno odpověď. Nemám, já to nevím taky. Tohle přesně je věc, o kterých přemýšlím a neumím si to představit, jo, co se stane, když dojde k nějaký... A těch krizí může, ty krize můžou mít dneska úplně různý formy. Jo. Může někdo někde odpálit nějakou špinavou jadernou zbraň a po domácku vyrobenou samozřejmě. Může přijít, já nevím, může, a to se stane v 21. století, část nějakých, nebo celý státy můžou zaniknout v důsledku třeba vzestupu mořské hladiny a ty lidi se pohnou a teď vlastně nikdo neví, co s tím dělat, jo, protože právní systém nemá termín od 50. let už minulého století klimatického uprchlíka, to vůbec neexistuje. A třeba Marshallovy ostrovy takhle zaniknou a nikdo neví, tak necháme ty lidi utopit, nebo který stát jim dá občanství a přijme je, jo? Budou ty Marshallovy ostrovy půl metru pod vodou ještě státem? Těch věcí, těch výzev je strašně moc a nikdo neví, co s tím budeme dělat, jo? A tohle je jedna z nich. A je dobře si říct, že na spoustu věcí, nebo aspoň já v tuhle chvíli, možná někdo to má vymyšlený, jo? To je taky dobře možný, kežby. Nemáme odpovědi a jsou to přesně věci, které vycházejí z toho, z té historické dynamiky. Nic jiného vám nepomůže to řešit. A je to dobře v tom smyslu, že nevíme, že to ukazuje, co všechno ještě nevíme sami o sobě. My máme jako tendenci, si myslím, že máme tady ty telefony za šílený peníze a ty internety a Twittery, že jako jsme na pohodu, že jo, všechno. Ale přitom nedozumíme, já už jsem to říkal, budu se opakovat, proč je sedmiletý ekonomický cyklus? Je. Nikdo neví, proč je. Ale zkuste přijít někam s grantem a říct, já budu zkoumat, proč je cyklus sedmiletej. Samozřejmě nedostanete žádný grant. Jo. Musí to být něco, co jako letí. Jo. Pokud možno dá tam inovaci. Jo. Tak říkám upřímně, já nevím. Jo. Já se chcem spýtať, nevím, či to bude zrozumitelné, ale že čo považujete za prevenciu úpadku, ak to teda vidíte, že by sa to mohlo alebo malo nejako tomu predchádzať. A či je to z oblasti akoby zbytočného nezvyšovania komplexity alebo proste nejaké sebaobmedzenie, ako ste spomenuli. Tak. Další šílená otázka, že jo? Díky za ní. Člověk si musí říct, v jaké oblasti ten úpadek, v ekonomický, v etický, těch forem úpadku je celá řada. A samozřejmě jedna z nich je, jak tomu předcházet, je samozřejmě silná, no to zní jako klišé, spousta lidí to kritizuje, ale silná občanská společnost, to měl Václav Havel velikou pravdu. Tak, jak je silný jedinec, jeho okolní prostředí, ta komunita, ve které žije, kterou inspiruje, vzpomněte si na toho kováře, co tam čte ty noviny na jednom z těch slajdů, tak pokud ta společnost je silná, je schopná na té lokální úrovni řešit, pomáhat si, řešit problémy určitýho impaktu, tak to je způsob předcházení. Způsob předcházení je třeba cirkulární ekonomika. To je koncept, který říká, že bychom neměli vyrábět nic, o čem nevíme, jak to vrátit do té ekonomiky. Což neděláme, že jo. Elektroauta, elektrobaterie, nikdo netuší, jak se to bude recyklovat. Plasty.
My teď máme neformální spolupráci s jednou velkou firmou světovou, která recykluje plasty. Málo kdo ví, ono to zní hrozně eko. Budeme vracet láhve plastový. Jo? Problém je, že tím se celý ten ekonomický cyklus recyklace zbortí, protože jediný, co je ekonomicky návratný, je recyklovat láhve. V Evropské unii existuje 40 druhů plastů, zhruba, z nich jediný, který je dobře recyklovatelný, jsou ty láhve. A z těch se dotuje recyklování těch ostatních, protože nikdo, žádná z těch firem nebude recyklovat kelímky od jogurtu, protože se prostě nevyplatí. A co hraje velkou roli v tomhle je prostě leadership, že nějaký osvícený politik řekne tak a konec a v Evropské unii přestane bordel s těma desítkama plastů a my řekneme, že chceme 7 druhů plastů, u kterých vymyslíme tak, aby se to dávalo ekonomicky a ekologicky smysl. Jo, ale u těch 40 to prostě není možný udělat. Takže ono to vypadá hezky, budeme vracet láhve. Jo. Ale spousta těch firem, které z toho mají biznis a díky tomu dotujou další věci, v kooperaci právě třeba s tím státem, tak řeknou, tak jo, tak my končíme, jo, protože to nebude z čeho platit. A těžko bude stát dotovat jako recyklování, nebo že to bude splatit celý stát, tak je to možný. Jo. Možná to stojí za zmínku. Takže určitě vedle té občanské společnosti, cyklické ekonomiky, leadership a samozřejmě vzdělanost. My si často myslíme, že když máme na internetu ty informace, takže všechno víme, ale mít informace neznamená pochopit a poznat. Mít informace, to je jenom tak, že takhle se řadíte vedle sebe, ale nevytvoříte nebo nepoznáte mezi nima ty vztahy, vazby. Na to musíte sedět a studovat. Na to potřebujete mentory, na to potřebujete lidi, kteří vás inspirují, aby vás to bavilo. Protože poznání není jednoduchá věc. To bolí a trvá to. To není jako si naťukat, jako a jo, dobře, tak chřipka je když. To neznamená, že víme, jak léčit chřipku a že ji umíme poznat na druhým a tak dále. Informační doba neznamená doba vzdělanostní. Já mám takový jednoduchý příklad. Kamarád Australan, zlatník, slavný starý pán. Já jsem říkal, no to vaše řemeslo, to je úžasný a ty s tím vyděláváš takovýhle prachy. A on říkal, no ale nemysli si, když vemeš Faberžeho vejce, to znáte před 100 lety, před více jak 100 lety u ruského dvora byl zlatník Faberže, ten dělal ty slavné vejce, v těch bondovkách se taky myslím kradlo to vejce. On říkal, my třetinu těch postupů, který Faberže používal, dneska už neumíme. Tak jsme vzdělanostní společnost, jako nepřicházíme o spoustu jako poznání, chápání, máme informace, ale máme skutečně lepší pochopení světa. To je otázka. Samozřejmě v některých aspektech, jo. Ale skutečně to tak je a skutečně směřujeme k většímu poznání, když nepočítám nějaký ty opravdu pozitivní ostrůvky deviace typu Harvardu a Stanfordu, MIT. Jo, skutečně rozumíme světu líp? Nebo jsme rezignovali? Skutečně máme pokoru? Jo? A to jsou věci, které budou rozhodovat. Skutečně jsou, dneska ráno jsem měl nějakou pracovní snídaní pro 80 lidí a co mě tam napadlo, já už jsem to dlouho nedělal, tak těm osobnostem, a to můžete být umělec, můžete být vědec, můžete být majitel firmy nebo politik, ale a nemusíte odpovědět, odpovězte si sami sobě, až tady odtud půjdete, protože my jdeme na to víno tamhle s mládencema. Slyšeli jste v posledních letech projev nějaký veřejné osobnosti takového ražení, že večer, když byste šli na párty, do hospody, kamkoliv doma, seděli s kamarádama, byste neřešili fotbal, šaty, nový telefony, softwary, ale to, co ten člověk řekl v tom pozitivním, že řekli, tyjo, to byla myšlenka, to mě baví, jo, to mě nadchlo. Kolik takových lidí můžete zmínit? Jednoho? To mě zajímá, opravdu. No a jste ochotnej ty jména říct?
100% jako na netu je hodně věcí a jsou tam špatné věci, jsou tam dobré věci. Já myslím ty pozitivní, jo? A ty negativní. Jo, myslíte jako celosvětově, nebo myslíte z někoho, s kým jsem se třeba potkal? Třeba tady v našem prostředí, jo, v té veřejné sféry, fakt mě to zajímá. Jako z veřejné sféry, tak hodně lidí, který člověka inspirují, jako třeba Aubrey Marcus, který má podcast, takovýhle lidi. Mm-hmm. Tebe určitě taky něco napadne. Ne? Jo. O, tak já nevím, další lidi jako Joe Rogan, prostě lidi, kteří člověka motivují, kteří ho nechávají jako přemýšlet o těch věcech, přesně jako třeba Urza, který mluví o tom anarchokapitalismu, další lidi jako třeba Petr Mára, který hodně mluví o těch elektrických autech, o technologiích, jak je používat, takže spousta takovýchhle lidí, ať už z technologií, ze vztahů, nebo já nevím, když sledujete Elona Muska. Jo, mě to strašně překvapilo, tady ten pohled, jestli se rozvíjíme, já jsem to teda nepochopil s těma vejcema, že když neznáme nějaký postup, jak vyrábět nějaký starý vejce, tak jestli se nerozvíjíme. A přitom jsou tady lidi, kteří plánují, jak se dostat na Mars. Jo? Takže úplně nevidím, jenom chci dělat tady trošku toho ďáblova advokáta. To děláte velice dobře, ale jo. Spousta lidí se tady staví asi na tu stranu, že nechce třeba internet, já nevím. Ale ne, jenom to nerozumím tady tomuhle. Jo? Byl to asi nějaký starší postup, který už dneska asi moc lidi o něj nemají zájem a tím pádem vymizí. Jo? Oni o něj zájem mají poměrně, ale už nevidí, jak to udělat. Ale a kdo o něj má zájem? Já nevím. Ty zlatníci by hrozně chtěli to jako umět, aby vytvořili něco, co jako ale dává... Mají o to zájem ty zákazníci, protože kdyby jo, tak to vymysleli zpátky. To nevím samozřejmě. Ale co chci říct je, že spoustu těch znalostí ztrácíme. Jo? Nejsme prostě jenom dobou, která by byla úplně ve všem pozitivní. Samozřejmě Musk, skvělá věc. Mně v té debatě chybí, že oni tak jako mlčejí o tom, co s těma elektrobaterkama budeme dělat, jo? Až je tady nahromadíme. Postavíme z nich ostrov. Jo, oni by měli říct, dobře, tady je skvělá technologie. Je otázka, jak moc je skvělá. To je věc debaty, já to nespochybňuju. Tesly jsou nádherný auta. Taky jsme málem jednou přijeli, kdyby neklekla, ale s těma elektrobaterkama to je velký problém, jo? Co s tím chcete dělat, jako zamoříme svět elektrobaterkama? No já vám na to určitě nedám odpověď, ale myslím si, že když se to bude používat, samozřejmě, tak se budou hledat ty způsoby, jak s nima pracovat dál. Jo? Například teďka v posledním videu přesně od toho Petra Máry jsem slyšel, ty baterky mají využití jako 20 let vydrží v autě, potom je recyklujete, používáte je v té továrně zase na jiné věci. Jo? Teďka se uvažuje o tom, že se budou dávat do domů, do domácností a tam se dají používat, když už se nedají používat v tom autě. A dál samozřejmě ty společnosti a celá společnost vlastně má strašně moc motivace vymýšlet, jak ty baterky použít dál, případně jak je recyklovat. Oni mají 20-letý životní cyklus, jo, vydržej. Jo. A oni to garantujou? Je už nějaká baterka, která kdo to tady tyhle ty, o kterých jsem mluvil, který používá BMW, tak jo. Ale žádná baterka nemá takovej věk ještě. No, aby to nedopadlo jak s tím plastem právě. No. S těma kelínkama to možná dopadne. No zase, třeba kelínky, ale tak ve chvíli, kdy lidi opravdu se o to budou zajímat a ve chvíli, kdy bude ta společnost tak bohatá, že si to můžou dovolit, tak prostě budou chodit do restaurací, kde dostanou jiný kelímky, třeba ty, které se dají lehce recyklovat. A to je ten způsob. Ne ten způsob, že Evropská unie se rozhodne a řekne, budeme používat tyhle plasty. Protože to taky má spoustu dalších dopadů, které teďka nevidíme. Má to dopady právě třeba na ten růst, ať už vědecký nebo jakýkoliv. Protože samozřejmě jakýkoliv takovýhle omezení, tak nás omezí v tomhle směru. Jo? Takže potom samozřejmě ten vědecký pokrok, o kterém vy hodně mluvíte, tak se samozřejmě zpomalí těmahle zásahama. A může to zpomalit o tolik, že nás to zabrzdí přesně k těm pokrokům, který by nám mohli dovolit mnohem víc potom. Jo? Tady tyhle regulace, které na první dobrou vypadají dobře. Vypadají, že jsou k něčemu. Všechno to, co vy říkáte, chápu, protože mám i děti. Já jsem taky pozitivní, ale to všechno, co vy říkáte, je založený na přání. Tam není evidence. Já mám taky spoustu přání. Protože třeba tady asi se shodneme, my nemáme nikdo z nás problém jít do restaurace a jít kelímek, ale víte, co vás zastaví? Gaussova křivka. Jděte do Brna na ulici a řekněte, hele, kluci, pojďte, budeme všichni mít kelímky, které jsou jako jednodušší. A tam jsou věci, které prostě nemůžete říct jenom protože si to přejete, ale je tam spousta dalších konsekvencí.
a Gaussova křivka, náklady na ty technologie, to všechno si může dovolit bohatá společnost. Ale musíte na to mít velice pozitivní ROI. A dneska, já jsem vám ukazoval na několika slajdech, jo, ta efektivita našich zdrojů klesá a komplexita a složitost roste. Takže my potřebujeme velký pozitivní skok, takže já jsem poslední, kdo by říkal, že nepřátel pokroku, nepoužívá internet a tak dále. Já vždycky vidím tu cestu. Ale abyste jí mohli ujít, tak si musíte být vědomý těch nástrah. A ne, a to je trochu můj dojem z vás, být bezbřehej optimista, což je dobře. Jo? To, kdyby člověk nebyl, tak nedokáže některé věci. Vemte si Teslu, jo? To byl naprosto bezbřehej optimista. Nebo Elon Musk. Ale těch problémů, které s tím souvisejí, je taková řada, že není možný říkat, ty nejsou, poletíme na Mars. Jo. Tak, aby jsme si rozuměli. Jo. Pánové, já ta role toho státu nebo těch nadnárodních institucí spočívá právě v tom, že bude udávat taky nějakou agendu. Protože tady z toho sálu my neudáme, bohužel, aspoň v tuhle chvíli. Tolik třeba k těm plastům.